Krásný čtvrteční podvečer, dámy a pánové. Vítám vás u první epizody Na tahu v tomto roce. Ahoj! Hey! Yes. Dámy a pánové, vítejte u Dobrodružství věčných duší. Za chvilku se na ně vrhneme, ale předtím máme určitě nějaký oznámení. Je jich strašně moc, dokonce tak moc, že jsem si před začátkem streamu napsal poznámky, abych na nic nezapomněl. Maloval nebo napsal? Napsal. Tak to bude rychlý. To bude rychlejší. A přečte to po sobě. Takže, první zásadní informace. Máme nové příkazy v chatu. Můžete napsat vykřičník artisti. A když napíšete vykřičník artisti, tak se vám objeví příkaz, ve kterém se dozvíte nejenom to, vlastně jenom to, že pod naším streamem najdete nový panel a v tom najdete odkazy na náš oficiální art tým. Jehož součástí jsou Ivy, Huffy a Valda. Společně s odkazy na jejich Instagramy. Což je podle mě boží. Rozhodování. Děkuji moc. A ještě musím říct, že ten krásný. Proč se na mě tak díváš, to živě killere? A ještě musím říct, že ten krásný panel, jsem chtěl říct banner nebo panel a pak jsem řekl panner, že jo? Tak si oboje vlastně. Ten krásný panner vznikl ve spolupráci neuvěřitelného grafického umění mě a Ivy. Nádhera. Člověk by to nečekal, protože jako vidíte tam obrázky samozřejmě autorů a se skládali jsme to a člověk by to nečekal, že jsem v tom měl prsty, protože on je docela jako hezký. Ale ona se na tom podílala Ivy, no. Tímto oficiálně děkujeme Ivy za to, že zachránila panér. Situaci s panérem. Zachránila náš panér. Zachránila náš panér, přesně tak. A druhý příkaz je vykřičník dotazník. Tento příkaz... Počkej, až to někdo napíše. Až to skočí. Někdo to určitě udělá. Že to někdo udělá. A co, když neřekneš co? Co to napište? Vykřičník. Vykřičník dotazník, už to tam jo, je. Jo, dotazník. Chamík. Tak, vám vyskočí dotazník, který se týká metody Tom. Wow. No. Když něco vymyslíte, můžete si to pojmenovat, znáte to. Takže metody Tom, což je metoda, se kterou chceme vytvořit, aby s ní mohli pracovat školní psychologové pro práci s dětma ve školní třídě. Je to dlouhodobý projekt, který nám nějakou dobu zabere a bude to chvíli trvat, ale tenhle dotazník, když nám ho vyplníte, tak nám pomůžete získat nějaký úvodní informace, které budou součástí toho výzkumu. Takže pokud hrajete nějaký RPG, je v podstatě jedno v jakýmkoliv systému, tak prosím dotazník vyplníte, zabere vám to 10 až 15 minut a nám to velmi pomůže. Takže vám za to moc děkujeme a vyplňujte. Je tam 253 lidí, až tam bude 300, tak vám řeknu děkuju, jste skvělý, úžasný a mám práci, můžu jít počítat. Počkej, lepší motivace ještě, co za to ještě bude? Něco dalšího, předej, přitlač. Nevím. Bude to metoda, která jednou může pomoct i vašim dětem. To je podle mě cool, ne? To je hezký. Ne? No to přijde super. Yes. Jo. Je to pěkný? Jo. Takže tak. Jo. Mě teď úplně zaskočil chamík dotazem, mám to hodit i na YouTube. Hoď to prosím i na YouTube, ten dotazník, bude to super. Takže, to jsou první informace, to je jedna odrážka ze 4, prosím vás, dámy a pánové. Oj. Druhá informace nemusí být tak veselá, ale záleží na úhlu pohledu, protože, jak my psychologové říkáme, důležitý, když se vám něco nezdá, je si to přerámovat, aby se vám to zdálo. Takže, mám pro vás jednu takovou, řekněme, sandwich. Udělám to sandwichově, Andy, jo? Do it. Do toho. Dobrá zpráva je, že jsme se obecně rozhodli, že se teď s novým rokem chceme daleko více soustředit na naše hraní dračáku, tady na věčné duše a obecně na věci, které souvisí s dračím dou. S T&Dčkem. A já jsem, pardon, teď jako si na to dával pozor v poslední době, potom co ten dotazník je venku. Chceme se na to víc soustředit. To znamená, že většinu našeho času, energie, kterou tomhle projektu dáme, chceme směřovat právě na tohle. A z toho důvodu jsme se rozhodli, že trochu omezíme naše další aktivity, kterým se v tuhle chvíli věnujeme. A to vede k poměrně smutnější zprávě, která není tak smutná, nebojte se nic. A to, že lamy na tahu, jak jste na ně zvyklí, a zároveň na tahu štětcem prvostředeční, jak znáte, se mění, respektive mizí, ale mění se v nepravidelníky. To znamená, že
tím samozřejmě nechceme říct, že už bychom hry nehráli, nebo že už bychom si nemalovali. Ale už to nebude pravidelný program a budou se objevovat spíš nárazově, když proto bude vhodná příležitost. Ale samozřejmě i nadále můžete spoustu z nás vidět hrát hry na případně jako vlastních Twitch kanálech a tak podobně. Čili o to, jak se někteří z nás snaží nějakým způsobem lavit, určitě nepřijdete. Oh yeah. Tak. To je... Takže ta druhá houska jsem vyčetla, že i tak to jako pokračuje. Teďka to je ten chlebíček namazaný, no, ale jako... Jo. Ale tím chci říct, že to samozřejmě pokračuje dále a že chystáme kromě toho vlastně další věci, díky tomu se teď si vlastně trošku uvolníme ruce a dá nám to možnost tu energii a ten čas využít pro tvorbu nových věcí více spojených s dračím. S dieličkem. Prásk. A sandwich je kompletní. Oh yes. Wow, děkuju moc. Uzavřela jsem sandwich. Výborně. Teď čistě pozitivní zpráva. Věčné keci. Jistě se už všichni těšíte na charismatického Gilua. A jeho otázky. A chybělo vám to. Já vím, že jo. Moc na mě nekoukejte. Já vím, že vám to chybělo. To by taky, Kubo. A mě taky. A ono to přijde. Ono se to vrátí. Gilu se totiž vrátil mezi živé. A vrátí se i mezi nás. V plné síle. V plné síle. Napište si do kalendářů, deníčků, zápisníčků, telefonů, na lepící štítky, na kobercovku, který mimochodem kobercovky stojí strašně moc peněz, viděli jste to. Ale na kobercovky, prostě všude si napište informaci. Co je to kobercovka? Kuba dneska došel zajímavé zjištění, jak je kobercovka drahá. Potom, co jí leta letoucí si půjčoval od svého táty, ale dneska si ji potřeboval koupit a přišel s tím, ty víš, jak je moc drahá kobercovka, to je strašně drahá věc. Wow. No, jak stojí kobercovka? Kámo 2 kila? No. Wow. No, to je zase, že izolační páska je ještě dražší. To je prostě hrozný, ty kobercovky. Každopádně, napište si 25.1. Je to v lednu, je to úterý a je to ne příští týden, ale ten další. Vrátíš se věčné keci v plné parádě s naším charismatickým Giluem, který bude mít tričko, protože mu ho přiděláme kobercovkou. Kterou si ale nech... No, něco. Kterou si... Nějak. Ne, kobercovkou, ale my ji nebudeme kupovat, protože tamhle jedna je a já už se si ji vyčínu, že ji z čoru už budu odcházet. Ne, ne, tam dži. Kuba pokračuje ve svý lupežnický kariéře. Kobercovkový lupiš. Další level do rogu. Jo. Oh no! Jsem na ní. A sakra, kobercovka zmizela. Někdo byl rychlejší. A třetí věc, všichni víme, co si myslíme o únoru. Kámo, to je nejhorší měsíc ever. Co, o těm, že? No, právě. Nejhorší. Všichni víme prostě, že když je něco špatný, tak je to únor. Ale únor má jednu pozitivní vlastnost. O? Jakou? Jakou? Je to nejkratší měsíc, takže to trvá nejkratší dobu. Díky bohu. Moje žena má narozeniny, to je pozitivní věc. Ty ona má, sakra, to musím napsat. Je to měsíc, když jsi nejvíc pracovat. Napiš to na kobercovku. No. Valentín. Ne. Wow, další valentínský váš od nedíjebuju, bych chtěl říct. Ano, situace se stále nezměnila, proto nic nemění. Vítám tady bejt na Valentína. No tak, ale hop. No, máme nataženiny přece. Máme nataženiny přesně tak, čili myslete na to, že se blíží naše nataženiny. A určitě už máme, náš programový ředitel už má určitě vymyšlený naprosto perfektně, co se bude dít, takže se těšte, protože to bude skvělý. Ale už to vymýšlíme 4 měsíce, takže... Já mám technický plán do konce roku přece, jste viděli moji tabulku, ne? Je to tak? Do konce kterýho? Všech. Všech roku. Možná tam přepíšeš jenom v tom záhlaví to číslo na konci, tak to funguje furt. Přesně, nic se nesplnilo, ale plán je. Přesně, ale moje životní heslo znáte, že jo? Plány jsou o to, aby se měnily. Je to tak. Člověk musí být pružný jak proutek. To bylo moudré. Už mi bylo letos 30, víš, takže... Už musí být moudrá vlastně, viď? Musím. A dál. Co je ta poslední věc, co jsi nám chtěl říct? To už byla poslední věc. Tradiční baránkovská poezie, která přijde na konci. Výborně. Jestli je to všechno, Kubí? Máte ještě někdo něco? Já jedno vyupozornění mám. Okay. Protože, vzhledem k tomu, že jsme teď oznámili, že laminatohu už budou nárazový, tak pro některý z vás to možná znamená, že na sobotu nemáte program. A já pro vás mám nabídku, co můžete dělat celou sobotu. Protože celou sobotu bude probíhat 12-hodinový stream Strangers and Dragons. Mm-hmm. Nebudu i já.
Budeme hrát deskovky, budeme si povídat o fantasy věcech, budeme hrát i nějaký vančo z zapovězených zemích. Takže pokud v sobotu nebudete mít co dělat, určitě zaskočte na jejich Twitch a budete se s námi popovídat a pobavit se. Mm-hmm. Oh yeah. Mm-hmm. Krásný. Ještě něco? Dáme já bych chtěla moc pozvat všechny na naši post-show. Máme ještě post-show, nebo byla zrušena? A já jsem to nevšimla. V programu byla. Výborně, v programu stále je naše post-show! Která bude úplně na konci. A tam moc poděkujeme všem, kteří se přidali nás opět podpořit. Kdybyste nás chtěli podpořit taky, nezapomeňte si koupit třeba sabíček s emotičkama. Emotičky. Mm-hmm. Emotičky a... Vytváříme hodně slov. Business plán jako... Emotičky. Super. Já jsem emotičky. Rád, že jako, že máš motiku s emotikonem. Ne, to jsou emotičky pro emotičky. No, jako emotičky. Kýdlo? No, to jsou tyčky pro jeváky, že budou prostě... Pak se to můžeme. Já jsem si představil pak motiku, která tam má jako emotikon nějaký. Emotika. Emotika. No. To, že studio očividně bude brzy, okay. Protože máme skvělý plány. Nicméně pokud je to z našich oznámení prozatím všechno, já mám klasicky dvě. Jedním je, že sponzorem a partnerem dnešní epizody je bývalý fantasy obchod, tedy imago.cz. Podívejte se na jejich stránky, jaký mají výprodej po Vánocích, protože mua, úžasné. A ten druhý šampon na vlasy, protože tohleto. To určitě mají, protože tohleto jen tak nenajdete. A je to schválně, kdybyste se ptali veteráne. No tak. Nicméně, druhé oznámení je, že klasicky, pokud vydržíte do pauzy, tak od pauzy dál, v průběhu dílu, bude giveaway o tuhletu krásnou knížku, kterou nám věnoval kdo? Nikdo jiný než veterán Meší. Zase obvykle. Je to podle všeho gamebook, ale gigantický gamebook, dámy a pánové. Ten gamebook má... To je MMO gamebook, já to řeknu znovu. Je to prostě... Jak by to mělo fungovat, ale MMO gamebook to... musíme nadizajnovat. Je to spoustu stránek. Je to gamebook, který musíte jako... hrát s někým dalším, protože sám to člověk neuhraje prostě. Jako tenhle ten gamebook má jednak ty čísla klasicky. Jo, jako jste zvyklí na to, že gamebooky jsou, že jo, přejdi na číslo 20, přejdi na číslo to, tak tady jsou čísla do tisíce. Nicméně pak to pokračuje a pokračuje to D1, wow. T až T, co aha. Jsem našel. Zapko, došli čísla už. Je to přeházený ty písmena na konci, ale... Jsou tam i písmena a každý z nich má další čísla, takže super gamebook, dámy a pánové, děkujeme veteránkovi a vydržte alespoň do pauzy, abyste si o tom mohli zasoutěžit. Ne, vydržte celou dobu. Máte ještě někdo nějaký dalšího známení? Já jsem si ještě jedno vzpomněl. A to, že pokud jste to náhodou nepostřehli, hamba vám, už jste to nepostřehli, tak jsme měli samozřejmě vánoční speciální vysílání, kde jsme si zahráli pohádku se herečkou Kamilou Janovičovou, takže pokud jste to neviděli po dnešním streamu, sice bude pozdě, ale i tak běžte na YouTube a pusťte si to, protože to stojí za to. A stejně tak vidím, jak se na mě killer dívá, takže ještě připomenu speciální taky speciál od Netflixu, který se jmenoval Trivia a byl jsem tam, jenom jsem použil killera, abych nezněl tak arrogantně. Čili běžte se podívat i na Netflix a jejich speciální quiz Trivia, vyberte si favorita a tomu fanděte a uvidíte, kdo to vyhrál. No a taky se podívejte na Indiana, protože tam je vánoční showtime a ten je taky skvělý. A moc děkujeme za vánoční dárečky, co jsme dostali od veteránka, který nám je dal na míru a my jsme je rozbalovali. Moc děkujeme, moje obočí je dneska úplně on point. Veteránek, díky moc. Já ti na rovinu můžu říct, že jsem Čaroděje z Ohňové hory už rozehrál. A ztratil jsem se v labirintu. Aj. Tak je tam kluž mezi 2A a 4B, 2A, 4B, 2A, 4B. No, ono to tak je ve skutečnosti. Ono prostě tam chvíli bloudíš a pak, když se zastavíš na špatném místě a začneš tam bouchat na zeď, tak ti něco praští do hlavy a vrátí tě to zpátky na první křižovatku. Dneska by mysleli. Já jsem z toho zoufal, já už tam byl 10krát a z toho nechci. Jdeš prostě na další stranu. Další oznámení? Já mám pro to oznámení, že poezii dneska čteš ty, jsem se rozhodl. Já? Mm-hmm. Mám se podívat na Discord? Mm-hmm. Já tady mám počítač? Co to je počítač? Pojďme se o tom povídat, přátelé. Pojďme o tom diskutovat. Legenda pokračuje. Oh. Starý rok skončil, nový však začíná. Na stole Mountain Dew a lehká svačina. Čekání krátí taunská rodina, co do chatu sází nekonečnou lásku. Čeká nás další rok plný zábavy, dobré či zlé skutky počas výpravy.
Později doufejme festovní přípravy, co přidají na čelo nejednu vrásku. Konečně zaznělo kýžené oznámení, na tahu spustilo stream. A to se cení. Odpočet se pomalu ve studiu mění. Už vidím Me Boys a jednu krásku. Boys! Děkujeme! M-boys. M-boys. Kde jsou Robkovi boys? Krásné. Děkujeme. Děkujeme moc krát. Ale to znamená, že to oznámení všechno, dámy a pánové. A to znamená taky jenom jediný. Že my se právě teďkon můžeme vrhnout do další epizody. Věčný duší. Kde jsme posledně skončili, než jsme posledně skončili. Věčné duše se rozhodly splnit úkol, který dostal Anthony Stark. Úkol, který dostal od svého řádu, aby mohl splnit rituál a stát se tak ovladačem jeho prokletí, to je té likantropie. Mohl ho ovládat. Všechny tyto věci věčné duše stále dělají proto, aby našli Nezodana a porazili ho, aby měli dostatek sil. Takže cesta je jasná. Anthony Stark se musí stát tím ovladačem. Nicméně, při hledání věcí pro to, aby Anthony Stark mohl naplnit ten rituál, se věčné duše musí vydat do blízkého okolí Port Damali. A tam se taky vydávají. Nejprve opouštějí město, ne ani ve spěchu, ale spíš si snaží sehnat dostatek koní a podobných věcí na to, aby dokázali pěkně cestovat. A následně uprostřed cesty se ovšem od skupiny odpojí Mistral, který říká, že měl určité zprávy od Charlotte, od staré společnice, která doprovázela věčné duše a tak se musí za ní vypravit. Těžko říct, co ho zatím vedlo. Kromě Charlotte samotné. Nicméně věčné duše se tedy vydávají na cestu bez něj a tam jsme posledně skončili. Vaše cesta tady v tu chvíli právě míří do Vezdavaldu. To je les pod horami, kde pravděpodobně Mistral už předtím trávil nějaký čas, protože alespoň se o nich zmiňoval při trénování s Feuerstrázou. Nicméně vy se tady vydáváte tím směrem, opouštíte civilizovanější krajinu, která byla v okolí Port Damali a jdete po cestě, která není úplně plná, bych tak řekl, lidí. Nachází se tam sem tam vůz, sem tam nějaký drobnější obchodník, sem tam farmáři nebo něco podobného. A v okolí té samotné cesty se nachází jenom pár drobných usedlostí. Cesta bude určitě do Vezdavaldu ještě po chvilku pokračovat. A moje otázka je, věčné duše, chcete v průběhu něco dělat? Jak se tváří Brinda celou tu dobu? Po tom, co se oddělil od skupiny Mistral, tak Brindal je hodně zamlklej a jak je normálně bručovitej, tak je zpátky skoro tam, jako kde jste ho poznali možná před úplně začátkem. Hodně takovej tichej, nereaguje a bručí na všechno. Jakože nejčastější odpověď, když to může být ano, ne, tak zamručí ano nebo ne. A čte si nějakou knížku docela průběžně, když má čas, stranou vždycky. Hodně se uzavřelo.
takže jako Brindal rozhodně celou cestu jenom jako existuje vedle skupiny, ale chce očividně klid. Kdyby tak asi nechtěl nechat, aby to tak probíhalo většinu cesty. Ten prostor je váš. Ale třeba my putujeme, jak dlouho jsi říkal? Kolik dnů? Tohle to je stále ten první den, co Mistral odjel, jako dejme tomu. Nebo řekněte si, jako jak dlouho chcete cestovat potichu. Já bych ho první den nechala... Ale víte, že jako cesta minimálně k těm samotným lesům bude trvat ještě potom další den. Jako tenhle ten den a ještě jeden navíc. Jeden z našich koní je velmi inteligentní a já musím zjistit, který to je. Takže pokud teďka uvidíte v následujících dnech, že pojdeme s vašima koněma, tak je to v rámci výzkumu. Dobře. Ne, že mě zase zničíte. Nepokoušel jste se o to už předtím? Jako předtím, jako při koupi těch koní? No. No došlo k té sázce. Došlo k sázce s tou dámou, kdy jsem jí jako říkal, nebo vsadil jsem se s ní o nějaké peníze, že se mi podaří jednou z těch koní dostat na lepší místo a tak. Takže... jakože bude chytřejší, tak. Jo, ale pravda, že jsi zkoušel mluvit na ty koně. Jo, ale já totiž nevím. Oni nereagovali. Totiž, no, já teď jako nevím, jestli se, když se změnili ty koně, jestli se změnili i jejich psychické indispozice a možnosti, tak bych řekla. Pokud na ně promluvíš v průběhu celého toho dne a vlastně jakýkoliv povel, který jim dáváte, tak ho jenom čistě sledujou a nekomunikují s tebou. Není to, že by... No, hoď na vhled tu chvíli asi, dejme tomu. To mi bude asi dlouho trvat, než mi to dojde teda. A to je moc dobrá kostka, co jsi mi vybral, děkuju. 6. 6? Těžko říct, proč ty koně sakra nereagujou. Já na tohle přijdu, já jim srazím hřebínek. Jo, určitě. Mě teď totiž napadá, jo. Jenom tak jako taková myšlenka. Naposledy jsme zjistili, že ty koně jsou vlastně jako... Že to nejsou koně, úplně. Tak co když třeba tyhle ty chtěl jako hrávnout na boca z toho svého koně, na kterém se OK, hoďme jak čtyřstěnkou, vlastně jenom kterýho máš to. Já nevím, byly všechny stejný. Byly všechny stejný hnědý, ale dobře. V pořadí. Jedna. První, OK. Šáš, cítíš uší ocas a není to hřivnatý ocas, nejsou to jako chlupy nebo vlasy, jako jak by si čekal, že ocas u koně. No, takže... A je to spíš protáhlejší a kůže, dejme tomu, nebo kožich. Jasně. Tak držím ten ocas tak... Jo, to, co teď držím, určitě není koňský ocas na dotyk. Kam to pokračuje, tahle konverzace? Tím chci říct, že to nejspíš pořád nejsou koně, to, na čem sedíme. Musím podrobit, musím pochopit podstatu toho koně. Respektive toho zvířete, které se převléklo za koně. Jo, pokud to je zvíře. Já mu celou dobu říkám koni, ale možná jenom nerozumí tomu oslovení. Ta myšlenka. To je možný, ano. Tak to určitě bych měl taká věnovat drahnou dobu tomu, že budu vyjmenovávat všechny zvířata a jakmile zareaguje na jediný z nich, tak jsem našel to správný zvíře. To je skvělý plán pro mě. Bože, já se tak skvěle zabavím teďka. Koza. Pes. Slepice. Jedu. Koně stále pokračují v cestě, jako vůbec nevnímají, ti přijde. Jakýkoliv slova, který říkáš, jako vůbec ani se nehne žádná část toho koně uchem, že jo, že by udělali pohyb, vůbec nic. Před dvoustým názvu už tak jako pohlížím po ostatních, jako jestli třeba už to nevadí. Myslím si, že ostatní potom. Žirafa. Sloní. Pípa vyleze z tvýho oblečení jenom. Slepice? Jako říká, co? Co to děláš? Proč?
konceptem, ne slovy. Já jsem se Pípo snažil přivést skupinu na jiné myšlenky teďka, když jsme jednoho člena menší, ale... Jak se máš? Ty Pípo, já jsem o tom přemýšlela, dokážeš někdy vítat, nebo jako k čemu se tady schyluje? Jenom chodíš? Jako nikdy... Kdybych dokázal někdy vymyslet nějak... Co? Že jsem tlustej? Ne, to co jsi říkal? Že tě můžu vyhodit do vzduchu? Fakt, je? Ne, dobře, dobře. To už připomíná mistrála to pískání. Pípo, já tě nerozumím. Předává ti jako, že může za určitých okolností lítat, ale ne moc daleko. Fakt? Pánové? Měl jsem skvělou konverzaci s Pípou. Znělo to tak. Nicméně, jestli budete všichni mlčet celou dobu, tak já budu teďka trávit celou dobu tím, že se budu povídat se svojí slepicí. Je to jedno. Brindal popožené svýho koně. To beru jako znamení Brindala, že se s námi vůbec nechcete bavit. Ale ty jste měl říct, ano, já chci, jenom zrovna nemám náladu, cutie, moc rád se s váma bavím, blablabla. Cutie? Teď to nech bejt. Až zastavíme, mám plán. Jaký plán? To uvidíš. No, ale to, jak můžu přispět, když o něm nebudu vědět. Zatím nějak, pak to proberem. A ty? Náš kůň odposlouchává. Fakt? Ne, když to ani není kůň, když to teď řešil. To tady si mi děláte srandu a která. O bože, okay. Vidím tady velkého červa. Co chcete dělat ještě v průběhu cesty? Chcete ještě teda něco řešit? Za mě až zastavíme potom. Okay. Jakože nemyslím až na konci, ale kdykoliv až zastavíme. V průběhu tady toho dnešního dne je cesta vesměs stále stejná. Sluníčko svítí na každý váš krok a i když je teplej, letní, podzimní, že už začíná mít den, tak akorát ve vašich srdcích je jako pochmurno kvůli mistrálovi. Nicméně den proběhne v pořádku. Na konci dne se zvládnete utábořit blízko cesty v malém výklenku s Kalistym. Uděláte ty si rozendáš stan, že jo, pravděpodobně. Všichni uděláte ohniště, připravíte si něco k jídlu. Večer je váš, chcete něco dělat? Už i ty koně nejsou, tak co? Předtím, než se ještě najíme, tak... Vemu smrťáka, jdu za Brindala. Okej. Okay. Víš, že tam začtený ho v nějaký... Na Brindala až moc vypadající moudré knize. Čau. Pochopil jsem, že nechceš moc mluvit. Co si trochu zatrénovat? Upustit páru. Nemusíme mluvit, jenom vypustíme páru, co ty na to? Tak pojď. Trošku to popohnalo, vidíš, jak Brindal jako vstane, odloží fajfku, knížku, dá si ji na stranu do baťohu a tak. Vezme takhle ten, sáhne po jednom, po druhým meči. Víš, co bychom mohli? Mohli jsme využít týhle příležitosti, když ty máš dva meče a já mám kladivo a druhý kladivo. Zkusit boj obou ruč, protože já to moc jako nedělám, ty taky ne. Ale u pár lidí už jsem to viděl, třeba je to dobrý. Že Brindal jako zvedne teďka ten... Očividně oboručák, který je jeden velký skoro jak on, a ten jeden na poručák, který není o moc menší a... A položí to, sáhne... Co už mám? Pokud chcete bojovat dvěma zbraněma, tak ta jedna z nich musí být lehká, nebo respektive obě dvě musí být lehký. Ten serpent funk je, víte, jeden na poručka, nebo to je bow? Myslím, že to je longsword. Dlouhý meč. No, u mě to u smrťáka taky neprojde, že?
Ne. Co je váš plán? Co chcete dělat? No co jde? Já koukám právě na mysli, to je long nebo není, ale můžu to najít. Ale longsword bych mohl do jedné ruky, že? Jo, jo, to jako určitě, jo? Jo, má to D8 a to. Mm-hmm. Já vezmu ten serpent, ten hadí a dýku stařenky jask. To zní dobře. A vemu amnézii a do druhý roky vemu taky dýku stařenky jask. Okej. A sami točíme na sebe, no? Skočíme po něm. Jestli na sebe chcete už začít, hoďte asi na útok nebo na iniciativu prvé? Jasně. Hoďte na iniciativu. 10 na iniciativu. 16. Mhm. OK. Všechno se funguje, jestli někde bylo obou ruč. No, to ti právě říkám, ten longsword nemůžeš podle použít obou ruč. No to ne, to jasně, já použiju jako to. Ne, ale... nemůžeš ho použít v dual wieldu, protože není lehkej. No jasně. Jo, takhle. Ty bys musel mít dual wield master, abys mohl používat zbraně, které nejsou lehký. Takže můžeš zautočit dvakrát tohle toho zbraň. A to je všechno, co můžeš udělat. Takže mi to dojde při tom máchnutí, že to jako moc nejde. Takže to je těžký chytnu, prostě. Takhle si tam strčím tu dýku do toho. A dělám, že utočím tou dýkou, ale vlastně ho sekám. A po druhý dám to samý, jak prosím podnout. Wow. Dvakrát, poprvý jeden sek je 27, 19 na kostce. A po druhý to je jednička, takže nature. Takže, ne, tak nic moc. Hobbit power nevyšel. 12. Já ještě u sebe nemám, takže ten první mě trefuje. Okay. A druhý ne, no. Okay. Takže vy všichni, no vy dva teda tadyhle v tu chvíli, že jo, QT s Antonem, sledujete, jak vlastně z ničeho nic to Amerikán přešel k Brindalovi, pak oba dva vstali, vzali si svoje zbraně a začali se rvát. A Brindal má stále ten jako nepříjemný výraz, i když trošičku se usmívá zřejmě, ale... No, to jsem se chtěl zeptat, mě zajímavé, jakou intenzitou Brindal útočí, jestli je to prostě klasicky soubojově, anebo ne. Ne. Mohli jsme se bavit tohle, tohle taky cesta. Tak hodně štěstí. A ne, ať se baví. Jo, to neberu. Víc je tam pro nás. Vidíš asi to Amerikáne, že má nějaký škrábanec přes ruku. Za 8, no. A poison asi počítat nemusím, jako nejdu na něj tak, abych ho sekal. Takže... No to, ta zbraň bude to dělat samozřejmě. Že asi ano. To magická zbraň přece jenom. Je to jo, ale jakože nejdu jako na to, abych ho seknul, víš, jakože jdu do těch takových stínových životů. No, tak když jsi můžeš jít na plocho. No, tu chvíli tak... je to celý bludgeoning a tak, dejme tak. To takhle. OK, budeš. Jo. Takže jako... Jen počkej! A na to Amerikánovi je vidět, že se vyloženě baví, že prostě má jako radost, že si na to kejvnul, jestli to prostě užívá. Viděl tvůj trik, tak ho zkouší odkoukat. To je jako jednou rukou tou díkou, ale pak mají zakladivem. OK. 15 plus 10, 25. Mě trví skoro všechno, jde. Deset blaženým kladivem. Rána kladivem. Malou amnézii. Komoracky plače. A přesně, vidíte to Amerikána, jak se jako opře do té rány kladivem, prostě sledujete od toho ohně, možná jíte v tu chvíli. Koně taky tak jako stojí. Koukají na vás, co to se tam děje. Vy se mlátíte, už několik ran teďkon proběhlo vlastně rychlosti. Ještě ten druhý útok bude dělat, nebo ne? Nemám druhý útok. Nemáš druhý útok? Jsi říká amnézie, ta by mohla být lehká. Jo, ta je lehká, ale útočím jenom tu amnézii. Okay. Jsem říkal, že fakeuju jenom tu výkou. Okay, okay. Koukává taktiku. Koukávám taktiku. Tvůj tah, Brindale. No, pěkný rány. Brindale, nechcete lehčí zbraň k týdíce? Víš, jak se naštve, že asi jako vidíš to, že mu to nejde tím. Mm-hmm. Tak se pokusím udělat to, co jako pravidlo nejde. A zkusím jako seknout longswordem to, takže si hodím asi nevím, s nevýhodou na vohě. No, to pravidlo jako nejde stihnout. No, právě no. To je ten problém, že to nejde stihnout. Ne, že ty jako sekneš tím mečem. Záběru naštvání, ale ne rage, o to pokusím. Takže jako nevím, jak se mám podělat.
Jakože Brindal se o to pokusí, protože ví, že na ně kouká a chce mi nabít prostě, větší zbraň. Jako ty akorát se zkusíš zrychlit v tu chvíli, to není no. Jako, že to nejde. No, zkusíš se zrychlit, ale v tu chvíli nastane to Amerikánův tah a hned na to je bude útočit. Okay. Prostě jako ty pravidla v úvozovkách nejde takhle podělat. No ne, tak jestli mi vypadne zbraň, spadnu, se přetížím. Víš, ne, o to ne, něco. Prostě ty to nestihneš. Okay. Ty jako budeš vést ten útok, švihneš tím mečem a v tu chvíli se snažíš udělat jako ještě o kousíček rychleji ten pohyb, ale hned to Amerikán bude útočit. Okay. Jo, takže teďka seknu jednou mečem. Jo. Normálně. Mm-hmm. OK. Což je za 22. To mě drfuje. To je za 10. A v tu chvíli se pokouším tou díkou to tam jako dohnat. Jako, takže ještě švilo a v tu chvíli to Amerikán hned na to je útočí. A tady ten útok může být jako s výhodou, pokud jo. Řekneme, že... Určitě. No. Já chci pustit díku z druhé ruky. Mm-hmm. A jak mám teď jakoby tu... výhodu toho, tohle toho, tak bych chtěl zkusit Brindle jako chytit za nohu a potrhnout mu. Okej, okay, hoď na grapple. Ty hoď teda s nevýhodou na tu akrobaci nebo atletiku, co je vyšší. Ale když mám danger sense? To je dexterity saving throw. Je to jedno, já zvolil grid fail. Já ti vlastně nemám. Zatáhla jsem mluvit jenom říkám. No, takže jsem hodil atletiku můžu? Mm-hmm. 16. Jo, takže to Amerikán, vlastně jak ty jsi se snažil hnout, tak on se ti hnul pod tu samotou ruku a jenom k tvojí noze takhle míří svojí rukou a ty samozřejmě hned uhneš a v tu chvíli seš nad ním a můžeš mu dát plnou ránu. Tak můžeš pokračuju mít. V tom druhém bez pomalým dual handu, takže to je za... ty počty. Fakt jsem vyšel ze věcpiku 17. 17? To mě netrefuje. To tě netrefuje, takže jenom míříš se zhora tou dýkou, aby si se zavodnul nebo ho nějak jako bacil vlastně pěstí, protože mu nechce zavodnout dýku dozad. To Amerikána, ale ten se uhne zase, jak je dole u země, tak vde do strany v tu chvíli. V tu tak. Chvíli. A rozmáchnu se zase mečem. Zase a mečem budeš mířit ze zhora a v tu chvíli bude útočit. A víš, že mi tak úplně... Jak to tam se snaží dohnat, nejde to. V tu chvíli... Já na něj asi zaútočím znova, ale chci ho jako schodit na zem. OK, hoď zase na atletiku, ty hoď na atletiku nebo akrobaci, to je šav. Schození. 20. Takže já se hodím taky atletika. Jo, atletika nebo akrobaci je právě. Zase s nevýhodou. Jo, tom, jestli chceš chci, pokračovat tady v tom ne, jako šílenství. Není to vůbec rozumný, co dělám. Já s tím už dělám oheň, půjdu vedle. 17? Ty jsi říkal 20? Jo. Takže v tu chvíli jenom to Amerikán po tobě skočí a srazí tě na zem. Ty padáš na zem, to Amerikán na tobě leží, ale stojí, vstává jako z tebe. Už asi nic dělat vlastně nemůžeš v tu chvíli. Vlastně. Co děláš ty? Nic, já se u tím ukončím. Sakra! To je jedna zbraň, co to je za nápad, tak jo. Dobrý, vyhrál jsi, dobrý. Ale... To Amerikán jako zvedne, dá ti ruku, že a hodí po ústa. Jako, já myslím, že o to, kdo vyhrál, jako úplně nejde, ale spíš ta moje myšlenka je, si zkoušel útočit jako hrozně divně, jakože udělal si dva... Ten je velký, těžký. No právě, no. Ale to bys normálně jako nikdy neudělal. No ne. No. Ale tak jsem to zkusil. No já vím, ale to jako ty neděláš takovýhle věci. Nemůžu zkoušet takový věci? Můžeš. No. Ale ne naprosto věci, které víš, že nebudou fungovat. To u tebe prostě není normální. Co? Nech mi bejt. Položit ty zbraně to, vezme fajfku jde pryč. Jdu za ním. Anthony Sluty, jako furt to sledujete vlastně, jak se najednou takhle hádali. I ta hádka byla jako s vláštním tónem. Koukám právě na toho Toma, říkám si, zajímavá taktika, jak už si usmířit Brindle. A dál se věnuju taháním dřeví na to, na oheň. A jako kdyby to byla taková běžná věc, co člověk zažívá dnes a denně, že se tady kluci perou mezi sebou. Jdu za Brindlem. Chvíli ho nechat dělat na supernýho. Chceš mluvit? Už asi ne. Tak mi aspoň trochu tabáku. Je tam. Tak jo. Jdu tam pro ten tabák, napěchuju dýmku a vracím se za Brindlem. Než se otáčí, tak chci utíct a schovat se. Okej, pojď na stel.
20. 20. To je pasivní percepce? Pasivní percepce 13. 13. Došel jsi k té tašce, podíval jsi zpátky a Brindle už to není. A je to až jako zvláštní, jako... Něco ho sežralo. Možná. Možná ne. Asi si se mnou nechce povídat. No, nevadí, ale... Zavolám. Přede mnou se neschováš! Locate object. Mm-hmm. A hledám ten meč. Jeho meč? Ty jsi ho... Ne, nechal tam. Ty ho zanechal tam. Sakra. Locate object? Přesně. Meč leží pár metrů od tebe vlastně, tam, kde jste dobojovali. Viděl jsem fajfku, když jsem si tam hledal ten tabak. Jo, viděl, tak proto jsem ty to... Jakože fajfku, přesně. Fajfku jsem má viděl sebe. V ruce. U sebe? No, no tak to bude znovu Locate object, hledám fajfku. OK. Víš, kterým směrem se nachází jak Brindle, tak ta samotná dýmka. Jdu tam. Zřejmě, ok, míříš směrem. Brindle, slyšíš kroky, který k tobě byl. Já nechci jít jako přímo tam, okay. Ale chci jít jako nějakým obloukem a tváří se jakože ho hledám. Ok, hoď na deception. 19. Hoď na vhled, prosím tě, Brindle. To se úplně nevidím, bejt, ale... míň 12. Hmm? To Amerikán debil běhry, úplně někam jinam, ty jsi tam v křovíčku hezky zkoumaný. A jestli nechceš nic dělat, tak to Amerikán udělá kruh a teďko míří k tobě. Je tam nějaký kamen kolem? Ty křovíčko a kousek za tebou, musel bys z něj vyskočit. Z toho křovíčka svýho, ale vidím ty koncíš. Zakrý mi na pokoj, vaní a... Použiju svoje magické tetování od Trvela. Mm-hmm. A zkusím okay. Tam za kamenem vytvořit půlku mýho těla, jak zamává a zmizí. To vidíš. Minor illusion. Mm-hmm. A je to vlastně i tím směrem, jako kam ti vede to locate object. Co přesně říká to locate object? Říká přesnou vzdálenost nebo ne? Ale samozřejmě nepřemýšleno, že? Říká směr jenom, podle mě, že? Říká... říká směr, ale když se objekt hejbe, tak vím, jakým směrem se hejbe. Jo, ten kon se hejbe, teď on... Je na místě vlastně. Mm-hmm. Ale je tím směrem. Jdu tam furt. Jdeš za tím, jdeš k tomu křoví. A jakmile ty to, ta iluze trvá chvilku, že jo? Jenom? Trvá i díl. Já jsem schopný udržet docela dlouho, ale... A nemusíš vidět na místo. Nemusíš vidět na to místo, nemusíš. Jako měl bych, no, takže jako já jsem chtěl, jak jsem zbizí... jako uvypnul tím, jo, že jo, jsem dělal ten směr. Obejdeš ten kámen, za kterým se objevila ta silueta Brindala, že jo, který na to je mával s dýmkou, tak tam už není. Za tím kámenem prostě není. A teďkon cítíš, locate object, že se ten objekt nachází kousíček jinde. Jdu. OK, míříš k tomu. Za svým radarem, pokračuješ za radarem a ten radar míří přímo k tobě Brindale, evidentně, je to Amerikán. Pár kruků. Já prosím tě ve chvíli, kdy ho uvidím, kdy ho vyloženě jako fyzicky uvidím. Hoď na perception. Krit. OK, to, v tuhle chvíli ho vidíš, jakmile se otáčí zpátky a vidíš ten keř. Tak vidíš, jak tam z toho nožička Brindalovo leze. Vy vidíte, jak tam to Amerikán leze, že jo, sem tam. No, co chceš dělat? No a ve chvíli, kdy ho vidím, tak chci jako, jestli vidím nohu, tak chci koukat tam, kde by měl mít hlavu. Mm-hmm. Podle toho, jak ho znám. A dívat se jako přímo na něj, jako fakt jako přímo na něj. Jo, Brindle, vidíš, že se dívá přímo na tebe. Tak vybejt. A v tu chvíli si tam jako sednu a začnu si tam bafat tu dýmku. Mm-hmm. A už se na Brindle nedívám. Jsem otočený druhým směrem, bavám se tam dýmku. Říkám... Je to blbý, když člen skupiny odejde, no. Taky mi tu chybí. Jakože pět je lepší než čtyři. A vy jste se spolu asi hodně zblížili. A přijde mi, že je v pohodě jako být smutnej, nebo v tom případě asi spíš naštvaný, protože to je takový víc chlapácký. Ale já si myslím, že jako na tom není vůbec nic špatného. A myslím si, že je to vlastně přirozený. Akorát... si myslím, že by to úplně... že není dobrý, aby to ještě odtrhávalo od sebe nás, co jsme tu zbyli. Stavět tu mezi sebou nějakou zeď. Protože už spolu nějakou dobu cestujeme a...
co jsme se potkali na Islecrossu, jsme udělali kus cesty. A současný Brindal na mě působí dost jako předchozí Brindal. Takže, kdyby mě náhodou současný Brindal poslouchal, nevěřím tomu, že to říkám, ale mě Modrák taky chybí. Byť šel za Charlotte, takže jeho usuzovací schopnosti asi moc dobrý nejsou, ale taky mi chybí, takže když to řeknu blbě, může nám jako chybět oběma, rozumíš? Celý skupině, společně. A my jsme rádi, když je Brindal součástí skupiny. Takže budem rádi, když sám budeš mluvit, protože bez tebe to úplně není ono. A dík za tabák. A vracím se zpátky k ohni. Mrdo, s tou křivicou nevylec, protože to si byla celá trapná, že koukáš na jí z metru a jeho slovka nevyšla. Ale potom se odejdeš, jako vyleze a jestli jako se tam někdo podívá té bolině, tak vidíte, jako, že se tam vlastně sedne na podobné místo, kde si seděl a dobafává tam tu dýmku a po nějakým čase potom se začne vracet. Ale chvilku si tam chce ještě posedět sám. Já když se vracím, jdu k tomu ohni. Tak co? Já myslím, že dobrý. Zabojovali jsme, zahráli jsme si na schovávanou, zakouzili jsme. Brindal už ovládá ty svý iluze, to je hustý. Aha. Potřebuje chvilku času, ale když ho teď necháme bejt, tak jsem plný optimismu, že budeme mít během pár dní Brindala, zase takovýho, jaký ho máme rádi. Bručivýho, ale komunikativního. Já to jdu naproti, já rozhodl jsem se, že dneska udělám večeři. No koukejte, vypadá to moc pěkně. Hejně dáma se buchvíčil v kotlíku, kámo. Tak Cutie, co to je? Tak různě věci, co jsem našel Brindal v baťohu. Ještě se nevrátil. Aha. Já sebou jídlo nenosím, ale tak jako... A co proč... vlastně vůbec jíte? Co a proč jsi neprohrabal můj batok a ne Brindalovo? Já nevím, já jsem to zkusil, ale potom jsem zabředl ruku do něčeho strašně smradlavého. Jakože fakt jako... Jakože to bylo na pohled smradlavý. Zažil jste to někdy? Možná nějaký sejr nebo něco v chůli. Sejra už mi došel dávno. No tak to rozhodně nevím, co to bylo, měl by se si uklidit batok. Možná ten papír, ve kterém byl ten sejra zabalený celou dobu. To je možný. Jo. Pípa nám začala pípat prostě úplně, jak kdyby začalo hořet, znáte to? Takhle nějak. Tak jsem to zavřela, šel jsem o dům dál. Takzvaně o batok dál. No tak... Bohužel jsem byl zřejmě až třetí na řadě. Já to... Já to ochutnám. Děkuju, že se nabídnete. Máte příbory? Ne, Brindal bude mít příbory. Ne. Na Brindalovo batohu už sát nebudeme, jo? Taštičky mi ještě zbyly. Z té snídaně. Jo. Tak vemu jednu z těch... Jsou včerejší, malinko tvrdý, no, ale je dobrý. Naberu to jako tím. Mm-hmm. Kousnu. Ty taštičky byly sladký. Já vím. Tohleto není sladký. Tohleto já, jako... Já mám teorii, co jsem všechno měla na DP. Já jsem přesně si prošel, co tam mám. Sušený maso tam najde, takže jako nějaký základ špatný nemusí. Je tam nějaká voda, ale rozhodně, což Cutie asi nerozliší, co je, tak tam bude mejdlo. Protože já sebou tahám vždycky v sáčku prostě kousek mejdla, takže... Tak počkej. Že... Protože to bylo... Minus 10 nedala. Prostě mejdlo. Mejdlová omáčka. Ale nedala jsem ho tam. Nedala mejdlo. Co ještě tam mohla dát? Kvalitní pálenku. Ten dýmkový tabák. Já už jsem měl svůj hodnotící systém. 10 nahoru dolů. 10 plus, že nedala? Mhm, třeba. Nedala. Kámo, to bude dobrý jídlo. Co tam ještě máš? Tabák a čaj. Tabák a čaj, no. Tabák. Nedala.
a čaje nedala, kámo. Hmm, tak v tom případě to jako normální jídlo. No a zřejmě máš jídlo, že jo, máš ration s nějaký, ne? No jako jasně. No, takže je to prostě klasický jídlo, fakt jako z nějakých téměř konzerv nebo něco takového. A ještě rybářský potřeby, že v tom můžou být nějaký prostě nějaký návnady červíci, něco. Návnady možná, pojď na návnady, dejme tomu ještě posledního teda. Tak ty tam byly. Červíci a tak, ty tam jsou dobrutky. Pípa má rád, sušený tak si mi přidala, ať si pípa taky dá. No ale to je překvapivě dobrý, cutie. Plné bílkovin. To byl v té knížce, co mám, já mám kuchařku, kterou jsem tam hrozně moc dlouho a fakt dlouho jsem si nečetl. Ale koukal jsem na něj tam spousta obrázků a přesně to tak vypadalo a tak jsem to tam dal. A ty červy, to jsem si právě říkal, že pípa je mám moc ráda, tak si říkám, když mám ráda pípa, taky budou mít rádi i kamarádi, ne? A koukejte na to, jak je to dobrý. Vy se olizujete. Jo, jo, bylo to hrozně dobrý, ale já už nechám zbytek Antonimu a Brindalovi, jo? To od vás hezka, že se rozdělíte s kamarády. A vemu zbyly žátečky, kterom se kohně, aby mi trochu změkly. Okej. Okay. Spíš pro křupou. No, okay. Jasně, jo. Ale o těch červech ani nevíš. Leda by tam byly. Zbytek večera? Chcete ještě něco dělat? Pokud ne, tak tady přečkáte noc. Noc je klidná. Žádný noční cestující nepokračují podél cesty nebo na cestě. Vlastně ani na nebi se nevyskytne žádné nebezpečí, nebo ani neslyšíte jako nějaký vlky nebo cokoliv takového. Vlastně je to klidná krajina tadyhle. Je civilizovaná. Jo, rozhodně je civilizovaná, takže parádní, krásná noc a večer. Žádný zvuk velkýho ptáka, co by sedral noční oblohou. Ty asi můžeš hodit na perception s tím nočním tranzem. O, to je 18. Ne, bohužel. Zřejmě není něco, co by bylo každovečerní podívanou tadyhle na nebi u Pordamale. Nicméně ráno se proberete. Je podobně slunečný den. Přece jenom tadyhle je to tropická oblast, takže se začínáte od rána už malinko potit. A před váma je zbytek cesty zřejmě k lesu Vezdevald. Zbalíte se a vyrážíte. Brindle, ty zjistíš vlastně, už večer jsi to zjistil, že se ti někdo hrabal baťohu. Tak to jako skládá ty věci před dama, jak to tam má být a kouká jak na všechny úplně renginovým pohledem, ani nemrká. Tam už poznáš, kámo, ten rukopis. Zlodějský. Co má krytý. Já si tohle vidím, předpokládám, že vidím. Jo, jo, všechno víte. Tak jenom dojdu ke cutiemu. Měl by se s tím omluvit. To jídlo bylo špatný? Ne. Já jsem moc omluvám, že to jídlo bylo špatný. Že jsi to bral z jeho batou bez dovolení. Brindle, já se moc omlouvám, že jsem vám uvařil tak strašně moc dobrý jídlo, když jste si měl tak moc špatně z vašeho jídla, protože já nemám žádný jídlo, kterým bych vás mohl potěšit. Co je mé, je i vaše, a tak jsem doufal, že co je vaše, je i mé. A zase vaše, já to vůbec nejím. Tak jedem. Jo, vzal to dobře, byl úplně v pohodě. Ha. Úplně v pohodě. V tu chvíli asi nasednete na vaše vizuálně koně a vyrážíte směrem na jih, nebo směrem k Vezdevaldu. Pokračujete podél cesty, stále těch pár farem, které jste viděli v dálce, no, v okolí kousíček od těch cest, tak už začne mizet, začíná být naprosto neobydlená krajina. V průběhu toho dne vlastně jediní lidi, který potkáte, je dvojice starších nějakých turistů nebo něčeho podobného, který evidentně vypadají, že jsou opálen, že se slunili a očekáte, že asi přišli z Palmy Flory nebo míří z Palmy Flory, která je takovouhle jako turistickou destinací, zvlášť přesně pro starší lidi. Ty potkáte, zamáváte si s nimi, ale jsou to jako jediný lidi, který potkáte za celý den. Po obědě nebo v odpoledních hodinách se cesta stále víc otáčí od moře a vy už dál se začínáte vidět právě hustý les toho Vezdaveldu. Tím samotným lesem, a i z dálky je to vidět, prochází stezka. Jo, že je to zřejmě poměrně civilizovaná oblast, stále i ten les. A kdyby tady byl Mistrál, ale vy to vlastně všichni odhadnete i podle map, že tohle je cesta, která vede do té samotné Palmy Flory. Po zhruba hodině cesty, cesta vlastně tadyhleto cestování je poměrně nepříjemný, nebo nepříjemný. Vlastně věc, která se vám zdá, že je blízko, tak vlastně vůbec není blízko. Jsou takový zvláštní roviny a pár drobných kopečků, že se vám přijde, že jako jste u té věci, ale teď jste
jeli třeba hodinu a vůbec se ta věc nepřibližuje, třeba ten samotný les právě. Nicméně po tady té hodině cesty už vidíte drobné budovy u toho lesa. Po další hodině cesty se blížíte k těm samotným budovám a po další hodině cesty už vidíte přesně, co to je zač a co se tam nachází v jejich okolí. Tyhle ty budovy jsou zhruba 4 a mají takový drobný náměstíčko mezi sebou. Vypadá to něco jako statkový budovy, statkářský. A když se přiblížíte k nim na nějakou vzdálenost třeba 500 metrů, tak už jasně vidíte jednu zvláštnost. Jednak jsou starý, omítka odpadá, všechny dřevěné části těch budov jsou strouchnivělý a vidíte, že jsou tam i díry ve střeše. Nicméně okolo těch samotných budov se nachází ohrady. Ohrady plný dobytka, krav, vejků zřejmě nebo něčeho podobného. A je jich tam dost, vlastně víc, než byste čekali v takovéhle oblasti. A vůbec jakože u každého toho malinkatýho domku, je to 5 domků, které jsou vlastně takový náměstíčko drobný, jo, a to je všechno, co se tady nachází. Tak u každého toho domku je tadyhle ta ohrada a v každé té ohradě je víc dobytka, než byste čekali. A zvláštní situace. Nicméně, vy teda si přijedete na to samotné náměstíčko, uprostřed je drobná studna a přicházíte tam, zaposloucháte se, ale nikoho neslyšíte. Zdá se to téměř opuštěný. Ale jsou tam zvířátka. Zvířata tam jsou. A ty vydávají klasický zvířecí zvuky. Jo, jo, normálně slyšíte bučení, slyšíte, cítíte i ten smrad. Jako docela to tady smrdí vlastně v okolí těch samotných domů, protože přece jenom dobytek. Porozlídnete se po nejbližším okolí, dejme tomu, a vidíte, že se tam nachází před tou hlavní největší budovou, což je dvoupatrová budova, jinak jsou to takový malý statky, se nachází 2 koně. Připoutaný k takovému dřevěnému rámku. Vypadáš mě zvířátka zdravě, jakože tam nejsou dlouho připoutaný, je tak? Hoď na vhled asi. No, animal handling, dejme tomu. A vůbec nic nevím, já jsem možná koukala na podkovy, protože jsem hodila jedničku. Jednička? Jako je jich tam hodně, to je ale jediný, vypadá jinak docela zdravě. Je jich hodně. Ty zvířata, je jich hodně, no. Jako prostě u každý tadyhle tý samotný budovy, třeba těch 5 budov, teda dejme tomu, který tam jsou, ta jedna hlavní a potom 4 menší, tak u každý se nachází 15 až 20 jako kusů nějakého dobytka. A vidíte, u té hlavní budovy, ta ohrada pokračuje i za budovu. Haló? Tu, cutie. Možná není úplně dobrý takhle se ohlašovat. Jako nejde slušný, a jestli jako někdo tady nevylízá, tak asi buď to nechtějí. Něco se děje? No, možná nemají rádi cizince, jenom ne. Tak nám to můžou říct? No tím, že to nejsou, to říkají jasně. Jak se bavíte, tak spoza toho samotného domu, v té ohradě samotné mezi kravkama, přichází člověk, nebo tak jako spíš vykoukne a potom míří směrem k vám. Vidíte, že to je člověk zhruba okolo 40-50 let. Nicméně na ten svůj věk je velice vychrtlej, velice sešlej, když ta člověk řekl, jako kdyby měl neustále nějaký trápení nebo něco podobného. Jo, takovýhle člověk vám přichází, krátký šedý vlasy a míří si to kulhá dokonce na jednu nohu. Dobrý den, já jsem Ivon, vítejte na samotách. Chcete ubytovat, většina lidí se přichází ubytovat sem na samoty. A ukazuje na tu velkou budovu, u který právě teď stojí, je v té samotné ohradě pár metrů od vás, takhle prakticky na vás křičí. Víte, že ty kravky některý jako okolo něj prochází, takže chvilku vám zakryjou výhled na něj a potom zase ho obejdou. Jaký budí to je? Špinavej. A jako působí to bezpečně, to, co nabízí? Hoď na vhled. Víš, jakože někdo takhle chudej by měl být. Hoď na vhled. 11. Těžko říct, co je uvnitř, jako tady ten samotný člověk vypadá prostě špinavě. Těžko říct, jestli lidi tady v té oblasti jsou takhle špinaví. Dobrý den, my putujeme do Palmy Flory, že? No, většina lidí putuje do Palmy Flory tímto směrem. Vlastně ne. A kam jenom putujete tady v tom směru? No, tady do lesa, do Vezdeval. Jo, ten les je prakticky 20 metrů od ní. Jo. No, a jistě scháníme za pagodovou květinu. Nevím, co je pagodová květina, nevyznám se v bylinkách. Omlouvám se, zřejmě kytice.
Znamená to, že byste se tedy chtěli ubytovat na delší dobu? Ne. Než provedete průzkum? Možná. Možná. Lesa, jakožto vědci nebo dobrodruzi, mohli byste se mě podívat, jestli kravičky dávají dost plíka, jestli jsou zdravé. Že? Proč by nebyli zdraví? Proč bychom to dělali? Výměnou za ubytování? Jako to je problém s krávama nějaký? Chci, aby dávali dost mléka. A komu to mlíko potom dovážíte? Nebo... To je má věc. Pane, vy jste tu jako sám tady na všechny ty zvířata? Ano. To musíte být hodně šikovnej. Na denici všichni odešli, nikdo tady nechce pejt se mnou. A proč? Takový milý člověk. Chcete být mými nádeníky? No to asi ani ne, my máme svoji práci, ale byste nějak... Udělejme malinkatou dohodu. Pokud zde chcete zůstat, pomůžete mě podojit kravičky. V tom bude nějaký háček, že? Ne, to je vše. Skutečně. Pomozte mě, prosím, nadojit kravičky, prosím. Prosím. Ukážete nám, jak se dojí krávy? Jak to, samozřejmě, ukážu vám všechno. Jak to působí tohleto? Je to jako zoufalej, je to jako zoufalej apel, nebo... Já jsem taky chtěl, jako... Pojďte oba dva, klidně. Takový zvláštní. 20 špinavých. Ano, málo. Hodně málo. Bylo to bizarní do zhruba poloviny toho rozhovoru. Věda. Ale v tu chvíli, kdy začal jako prosit o to, aby jste podojili ty krávy, tak skutečně prosím. Zoufale prosím. Je tam ta zoufalost. Je tady někdo v nouzi? Já si myslím, že můžeme pomoct s podojením trošky kráv. Ubytuji vás za to. A kolik kráv to jako všechny? Máte jich tady co nejvíce? Moc? Co nejvíce, aby bylo hodně mléka? Já jsem připravený na dojení kráv. Pojďte sem. A vidíš, že je tam vlastně několik různých kýblů, který jsou buď to z půlky plný, nebo z půlky prázdný, jak to bereš. Nicméně můžeš tam jako skočit a začít hned. On tě tam hned spě do rukou, že jo? Jo, super. Můžeš hned dojít. A co to je to dojení kráv? Tady si vemete semhle dolů a ukazuje ti, jakým způsobem se to dojí a šahá, že jo, prostě na vemínka kraví. Není to asi obtížná činnost. A jak tam dělat dlouho? Tak krávě, dobře, tam ještě něco skončit? Bude. Tak jo. Krávo, dobrý. Krávo. Líbí se ti to? Jo. Dobrý. Já pane, opatrně. Čí jsou tady ty dva koně, co sem přijeli? To jsou taky nějaký ubytování? Ano, ubytování. Taková milady, jedna je tady. Nechce dojít. To chápu. Je to super. Jo, pomůžem. Já, když to vidím... Pomůžete mi? Pomůžem. Jak jste říkali, se jmenujete? Ivon. Ivon. Pane Ivon. Mě by zajímalo, proč potřebujete podojit tolikrát. To je jedno, abych měl hodně mléka přece. Mléko je důležité, dobré pro kosti. Jo. Pane Ivon, ještě jednou se zeptám, jo? A jsme to si svojí odpověď. Proč potřebujete podojit tolik krav? My vám pomůžeme, ale potřebujete proč? V omlíko tady fakt nejde. Persuasion. Vezím plát! Další! Hrozně málo. 4. A začíná utíkat jenom dozadu někam pryč. Až je to fakt zábava! Mám ho zastavit, to vidíš, jak drží v ruce. Utíká prostě dozadu za tu budovu hlavu. Ale ne, nekopejt. Ale má nějaký problém, podle mě. Vypadá fakt zoufale. Já, když to vidím, já mám nápad. Potřebuju stůl. Stůl můžeš najít určitě i venku tadyhle. Něco, kde si rozbalím nářadí. A chtěl bych vyrobit něco, co mu tohleto práci usnadní, protože mi přijde, že jako, když už jde na to všechno sám. Kterým směrem se chceš ubírat v tom usnadnění? Chceš jako se ubírat na ten samotný proces dojení, nebo no, na něco jiného? Ne, jako napadlo, že by mohlo být něco taková jako pumpička, kterou by to mohlo jako
u toho procesu dojení, teda chceš no, jako zefektivnit ten samotný proces toho dojení. Jemu to usnadnit, aby sám se jako u toho třeba tolik nenadřel a byl schopný třeba sám do budoucna, takže, když ten nebude mít dobrodruhy. Ok, hoď na inteligenci. Aby byl sám schopný toho udělat víc. Bude to trvat určitě nějakou dobu, jo? Prostě. No jasně, tak jako stejně budou ostatní dojít, že jo? Čistou inteligenci. Tak čistá inteligence, to je 14. Ok, vidíte, Antonio, jak si tam rozendal plány a začíná se tam něco čertat, kreslit. Bude to trvat určitě pár hodin, než dojdeš k nějakému výsledku. Začnem dojít nebo se ještě podíváme, co se tady děje. Mně se to nějak nezdá, já bych šel hodit očko, co se tu děje. QT, jde ti to skvěle. Děkuju. A QT, pomocí Shapewater. Začíná se pomalu, jako začíná vidět u třetí krávy. Začíná pomocí Shapewater prostě toto mlíko směřovat do kýblíku, co jsou dál, aby nemuselo furt někam chodit. Tak prostě kýblíky, co jsou tam někde vyskládaný, tak do nich prostě vždycky to tak jako šu. A to okay. Začíná to být prostě čím dál větší vzdálenost, až pak jsou to třeba jako v 5 metrů a pak to začíná dělat to sel, to mlíko prostě vždycky okay. Tak tím se tam zabaví. To je chvilku zabaví. Jo. Antony vypadá, že taky našel nějakou srandu, i když nevím, co kuje, ale dobrý. To uvidíte, bude to velká zábava. Mm-hmm. A my půjdeme se podívat za Milady, nebo tady za pánem? Pán běžel kam, za barák? Za barák. Zkusil bych pána. Tak jo, tak jdem najít pána. OK. Mm. Pokračujete vlastně za dům a tam ho najdete. Za domem se nachází drobná stáj. Nemůžou se tam naspat všechny ty krávy, které jsou venku. On je opřený o zeď tadyhle tý stáje a jenom takhle se dívá na tu samotnou stájičku. Dojít. A rozbíjá se k nejbližší krávě a začíná jí dojít tu chvíli zase. Já. Vlastně jenom jako se potřeboval uklidnit zřejmě, díval se na tu samotnou zeď a vy jste ho zastihli v té poslední fázi uklidňování a tak vlastně běží hned dojít. Možná, jak takhle jako tam budu ještě, já se jenom malinko vrátím před, ale chtěl bych jenom použít Magic Awareness na rozhlídnutí se na to, okay. Když jsem ještě v tom čele vlastně, ale jsem zapomněl říct. Pojď na Perception. A je to do 60 feet a musím to samozřejmě vidět, nemůžu jasně. Skrz. 16. Zajímavý, ale tady není vůbec nic magický, kromě věcí, které máte vy a vašich zvířat. Mhm. Okej, okay, tak tím pádem jsme viděli tady to, jak šel tady to. Já když ho vidím, jak zasedne zpátky k tomu, tak jako pokynu Brindle, vyžerem za ním. A přicházím k němu tak, aby se jako úplně nelek, čili jako, že nesnažím se jít nějak potichu, ale aby jako slyšel. A když k němu přijdu, tak mu jako položím fakt pomalu ruku na ramena, aby se jako neleknul. A říkám, tak pane, svěřte se nám, co se tu děje? Pomůžete mě dojít? Už pomáháme vepředu, ale... Hoďte oba dva na Persuasion. 13. 6. 6 dohromady? 19. Dojí. Možná, když nenadojíme dostatek, tak poznáte, proč potřebujeme dojít tak moc. A zase přebíhá k jiný krávě. Jen si to zkuste. Zkuste si tady zůstat jednu noc a uvidíte. Dobře, takže vás někdo tady obtěžuje, kdo chce mlíko. Když mu ho nedodáte, tak tady dělá brikule? Nevím, proč se to děje, nevím, co se děje, ale začalo to dobře, začalo to fajn, moc fajn. A pak se to horšilo. Horšilo se to každým dnem. Takže večer se něco stane, někdo přijde? Já nevím, co se děje. Začalo to... Nechte to bejt, pomozte mi radši dojet. A v tu chvíli začíná zase dojet další kravka. No ne, moment. A vidíš, jak Brindal jako se po celý té cestě jako zase jako začne smát, jako, nebo mít jako dobrou náladu. Když nedodojíme dost mlíka, tak večer můžeme řešit nějaký problém. Někomu nabančit, nebo něčemu. pojďte prosím dojet. Zase se rozbíhá k další kravce. Už mu to docela jde, je rychlej v tom. Přeběhne k další. Trochu mi to připomíná tamhle, jak jsme řešili před nedávnem tu smlouvu s... Jo, viď. No. Pane, víte co, já vám pomůžu. Aby vám to šlo rychleji od ruky. Přijdu k němu a použiju na něj enhance ability. Mhm. Na dex. OK.
Přesně, on ještě s tím skillem. Kdyby byl skill dojení krav, tak tenhle týpek má expertízu. Takže... Okay. Už dvě najednou. Takže použijeme enhancability, aby to šlo i pod ruky. Mm-hmm. A co se děje? Co jsou ty následky? Není to nic, co by se vám líbilo. Máte krásný vous, kdyby vám někdo ustřihnul půlku toho vousu, byl byste rád nebyl. Kdyby vás někdo tahal za ty krásný pejzy, který máte, nebyl byste rád, že jo? Kdyby se o to někdo pokusil, je mrtvý. A zase začíná dojít, velice rychle. Já bych to dostal. Mně se to taky líbí. Ale když vás tahá za vousy, proč si je neoholí? Furt se k tomu dělá. Pardon, to byl blbý nápad, ale... Takže co, přijde chlap a tahá vás za vousy? Máte tam vousy? To bude něco jiného. Hoď na persuasion, ještě jednou. Má vousy, poslední ale? Skill, který vám k tomu dám. Má nemá, vousy? Nemá. Má holou tvář. Má je spíš takový jako potrhaný různý kusy. Špíny, které jsou na tváři. Asi uvidíme večer sami. Je šílený prostě jako vůbec tě teď v tu chvíli nevnímá, jakmile na něj začínáš mluvit, tak se jenom směje prostě na různý strany a... Ale je rozjetej. A hej von. Přeskočí do další ohrady. Tam je lady uvnitř, má s tím něco společného nebo ne? Nereaguje už tady v tu chvilku na vás vůbec. A nic, jenom se tam je lady. Jo. Okay. A jak se vracíme, budeme asi na tu náměstíčku, tak jenom křiknu na... Večer bude asi zábava, tak to moc s tím dojení nepřehánějte. Ale cutie, tebe to baví, tak klidně pokračuj, ale ať to není moc. Počkej, vidíš to, co tam dělá? Ukazuju brindelovi na mě. Kruhy prostě. Lítajícím mlíko vzduchem. Jako já si myslím, že jako v tuhle chvíli už cutie ani jako nedojí, už tam jenom leží a kreslí si tím obrázky. Jako. skládá to tam do nějakých tvarů. Okay. Anthony je stále jako v první části, teprve si tak jako vymýšlíš, jak by to mohlo fungovat. Měříš si jednu kravku, druhou kravku, měříš si ty jejich dojedla. No já si jednu přivedu přímo k tomu stolu a podle tý jedný to budu tvarovat. Dobře. Kráva číslo jedna. Přesně. Alfa kráva. The original cow. Alfa kráva. Mm-hmm. Vy chcete vejít do domu? Je to ta hlavní budova. Největší, dvoupatrová. Má malinkatý dveře, takový ty starý světničky, jako jsme měli vidět třeba i tady ve starých Čechách, že jo? Staročeský. Zaklepeš na ty malinkatý dvířka, jinak je to celá zděná bílá budova, alespoň ta spodní část, horní je dřevěná. Zaklepeš a tam se jenom ozve. Ano. A než jako vejdu do měře, jenom jako ještě jako krátce pronesu jenom. Teď by se tu ten mistral hodil, ten s těma lidma umí mluvit líp. To se s tebou nehádám. Ach, ale i my máme určitý kvality. To uvidíme večer. Vcházíš do mě, tak jenom slyšíš. Pane Ivone, jasně jsem vám říkala, že vám s žádným dojením nepomůžeme. Ani já, ani můj syn. A otáčí se ke dveřím. Vidíš uprostřed místnosti sedět ženu v houpacím křesle, tadyhle v tu chvilku. A naproti ní u stolu sedí muž. Oba dva jsou půl orci. Uh-huh. Ona, silnější dáma, větší, s takovýma velice noblesníma šatama. Je to sáčko v takové nafialovělej barvě. Vidíš, že má velký klobouk, na kterém se nachází květiny a má ho i teď tady u toho samotného sezení, kdy se nachází v této místnosti. Zřejmě má paruku, nebo má krásný kudrnatý vlasy, který má až někam kramenů a velkou sukni pod tím sáčkem samotný. Oproti tomu, naproti ní, sedí evidentně podle tváře její syn. Oba dva půl orci, docela jsou hezký v obličeji, takhle. Tady ten půl ork má na sobě taky velký klobouk na hlavě, několik velkých per a u krku má takovou vázanku a jinak má košile a nic jiného na sobě. Vidíš, že u pasu má kord, tadyhle ten muž. Jakmile přijdeš do místnosti, tak ten muž samotný jenom mama, a ukazuje směr ke dveřím. V tu chvíli se otáčí tato žena, vidíš ji přímo do tváře. Je tak okolo 50 let. Omlouvám se. Myslel jsem, že je to zase pan Ivon, který by něco po nás chtěl. Vy jste? No, ty dobrodruzi. Jdeme kolem. Brindel, Amerikán. Jo, to je pravda. Velice mě těší, já jsem madame La Exeter. Je mi to asi jedna. Madame. Rádi vás poznáváme. Já budu když tak překládat. Jakmile vejdete do místnosti, tak vidíte, že uvnitř se nachází prakticky jenom jedna místnost, která je úplně noblesně uklizená.
krásně. Všechno je na svém místě, většina věcí se leskne, podlaha se leskne. Úžasná místnost, ale jednoduše zařízená. Tam prostě dlouhý stůl, několik židlí, houpací křeslo, taková drobná kuchyňka. Nic víc. Ale krásně uklizená. Aha. Úžasná. Promiňte, no, nic, to nechám na potom, ale víte, vy tady teď budete nocovat dnes, jestli to chápu správně? Ano, přijeli jsme dnes ráno. Řekli jsme si, že raději zůstaneme přes noc. To je super nápad. Akorát já bych vám doporučil, abyste případně ještě pokračovali dál a nespali tady. Nyní, když už je několik hodin po poledni. Ano. A kam pokračujete? Do Palmy Flory. V tom případě bych vám extrémně doporučoval, abyste vyrazili na cestu. Hoď na persuasion asi. Jo, to mi dostane. Já nemrkám a blbě koukám. Ale 15. 15. Děsíte mě. Ano, proč myslíte, že bychom měli do Palmy Flory vyrazit ještě dnes? Je tam hezky. Proto tam míříme. Mimo jiné. A slyšel jsem, že ne. Nebudu vám lhát. Asi tady hrozí nebezpečí v noci. Ale prosím vás, jaké nebezpečí by zde mohlo hrozit? Leda od pana Ivona. Je to zvláštní, že? To rozhodně. Ale tady pan Ivon... Ivon. Alespoň tak se představoval. Z toho, co říkal, tak... Tam se tady v noci dějí nějaké jako ošklivé věci. A nemyslíte si, že je to jedna z těch báchorek, že zde straší? Straší v usedlosti u lesa? Hej, tu jsou a umřou mi, to je jedno. A otočím se a začnu odcházet. Pojď na intimidation. 10. Ten chlapec naproti ní, nebo muž, jako dejme tomu okolo 20. Půl ork taky. Zvedá hlavu. Mama, pokud by se něco mělo stát, já tě ochráním. Jo, to určitě. Se jí neohlíží, už vycházím. To Amerikáne, ty tam furt sedíš. A ona se na to dívá jako... Můžete mě k tomu dát více detailů? Možná mi to pomůže s mým rozhodováním. Víc detailů, no. Ten pán potřebuje hodně mlíka. Z toho, co říkal, když nemá dostatek mlíka na večer, tak se tady dějou ošklivé věci. Bohužel pak se z toho, co nám to vyprávěl, se vyděsil tak moc, až není schopen mluvit. A nebo je jen blázen? Nebo. A nebo má pravdu, přijde se něco ošklivýho, a vy tady zemřete? Jakože stojí to za to riziko? A podobné riziko je cestovat do lesa v tuto chvíli. Myslím si, že se o sebe dovedu postarat. No o tom já nepochybuji, vypadat jako velmi schopná žena. Já jsem vás chtěl hlavně jako varovat. Děkuji za varování, to ano. Pokud vy budete i zůstávat zde, chápu to tak, že zřejmě budete s námi v této místnosti, protože to je jediná místnost, kterou pan Ivan pronajímá na noc. Nebojte, pokud mi tu budeme zůstávat, tak přespíme venku. Dobrá. To je škoda. Tak se mějte, a to Amerikánce otočí. Začnu odcházet. Ještě se zastavím. Prosím vás, ještě jedna věc. Máte v rámci tady toho noclehu i jídlo? A ne. Jo. Rozhodně ne. Mě jenom tak napadlo. Dobrý. A prosím vás, ještě jedna věc. Neznáte ten vtip, jak se ork ptá trpaslíka na cestu? Jako vstává ten její syn jako, mama, uráží nás? Posaď se, Samuele. Na tom Amerikánovi je vidět jako seriózně prostě zvědavý výraz, jakože to fakt nevzí jako fóre, jako upřímnou otázku. Neznám takový vtip. Škoda. Ne, promiňte, já jsem si teď na něj po dlouhý době vzpomněl a nemůžu si vzpomenout na jeho znění. A vím, že si ho vypráví trpaslíci, tak mě napadlo, když se týká trpaslíků a skřetů, tak jestli vy si ho nevyprávíte taky. Navážíte se do naší rasy. Ne! Jsme míšenci. Pardon. Nejsme divoši z východu. Tak to se omlouvám, odcházím. Ve dveřích si ještě zamručím, tak by mohla za aspoň půlku toho vtipu, no?
Nice. Jako jak Brindel vylez ven a to tak... Cutie, začni něco pořádného dělat, nedojíme, jdeme, kde tady pak? Bude nějaký průser. Antony, ty udělej, to vybuchuje, něco se ti stá. Když si koukáš na Antony, tak vidíš, že už ta kráva už je taky pokreslená vlastně nějakým úhlem. Už mám vlastně ty nákresy, co měl na stole, už to mám, už to přenáší na tu krávu. Pokreslená celá z boku. Cutie totiž při zmínkách o zábavě, když kluci vyšli dovnitř, tak se začal zvídavě dívat mezi krávma, která vypadá, že je nejkomunikativnější. Hoď na vhled. Dneska mám určitě štěstí s vhledem. 4+4. 8. Všechny. Všechny jsou super. Tak si beru tu, která vypadá nejvíc. Ta pokreslená je boží. Ale ta už je obsazená. Ta už je obsazená, ale ta vypadá, že úplně nejvíc. Vezmu krávu, která má nejvíc kamarády, kámo, která je uvnitř všeho dění, takže bude vidět nejvíc. A nebo naopak tu, která je nejvíc v rohu, ale všichni na ní koukají. Ty krávy se koukají spíš do země a začínají tam jako, no, hlodají tam cokoliv tam najdou. Sednou většinou teda samozřejmě. Nebo nějaká zvědavá, co hodí. Ale jedna je taková mladší evidentně. Hmm. A ta se hodně lísá k domu a drbe se o něj. Ta ví, o co jde, ta ví, co chce od života, to se mi líbí. Tak já za ní jdu a laškovně se tak opřu o další krávu. Několikrát to zabučí. To věční bučení mimochodem je tadyhle docela výrazný. Chtěl bych se zeptat, prý tady bývá nějaká zábava. Čeká. Ne. Nic vás tady náhodou třeba někdy neobtěžuje na životě? Málo dojí. Málo dojí? Rychlejc. Když budu dojít, řekneš mi víc informací? Projíš tu krávu. Jaký věci, už dobrý. Je tady něco zajímavého, něco, co stojí za zmínku, co bych mohl vědět? Nejsem turista. Jo, ale já už jsem tě podojil. Protože nejsiš turista. No, Už vejká, zase něco. Drbe se. Na co já bych se ti mohl zeptat? Věčný bučení slyšíte všichni. Bů, se tam rozeznívá to Ukrajinou. Krávy, ticho, já se soustředím. A kam chodíte spát v noci? Tady. Všechny se dovnitř nevejdem. Škoda. Nechtěla bys jít se mnou na výpravu? Kam? Do světa. Je tam někdo, kdo mě bude dojít pravidelně? Jo. Já. Tak proč ne? Tak já se tam kluku, jestli se tě můžeme vzít sebou. Víš, my teď, aby jsme přišli tak o jednoho člena, tak bys měl dalšího člena. Vy jste cestovali s krávou. Přirozeně, s kým jiným než zrovna s krávou. Fajn. No. To je super. Snad vám nebudu na obtíž. Ani v nejmenším, taková kráva to se hodí. Já se spíš divím, že víc lidí nechodí s krávou. Nejsme úplně chodci. A to by mohlo být problém. Jestli ti to nebude vadit, tak já si tě označím, abych tě potom poznal mezi ostatníma krávama. Dobře? Jsem jedinečná. Přirozeně. Individualita. Nenápadně. Jídám na růžek, malou mašličku, když ji jako hladím, tak jídám mašličku. Okay. Jedinečná, absolutně jedinečná, jediná na světě. Něco sní. A s pocitem dobře odvedené práce jdu za ostatníma. Ale vlastně, jo, nebudu za ostatníma, jdu dojít krávy. Okay. Já mám povinnosti! Si nemůžu vybavovat. Mm-hmm. Jo. OK. Já teda, když vylezu ven, tak Brindale zůstanou tu. Hej, hej, smůle, tak se nás můžou zabarikádovat, jediná šance. Takže musíme to tady nějak opevnit. Já si myslím, že to je z tobě nějaký ten ďábel třeba zase, nebo nějaký ježiškravý bůh, co by to mohlo být. Vidíš, jako nadšeně uprostřed, tak jako furt kouká do všech stran a přemýšlí. Já s tebou naprosto souhlasím, ale zamysleme se i nad tou variantou, že by to mohl být útok zevnitř. Z baráku. Ne z baráku, ale co když já nevím,
jedna ta kráva je nějaký prostě prokletej rarach, který se najednou změní na obrovského démona. Tak to je to samý, jenom to nepřijde zvenku. Jo, takhle, chápu. A to je stejně jedno, ty krávy vevnitř necháme, ty vyžijeme ven. A ještě mě napadla jedna varianta, která je podle mě trochu děsivá. Co když ten chlap je něco jako... Teď jsme tu viděli spoustu likantropů, jo? Tak co když ten chlap je něco, že se promění na... Na krávu. Ne na krávu, no možná na krávy nepijou mlíko, ale na něco, co prostě pije mlíko. Kočku. Třeba na kočku. Toko zabijem. No jo, jakože jenom tím chci říct, že může přijít i útok zevnitř. Jo. To zkoumáte. Protože by i dávalo pak smysl, že on tu sám pořád žije. A je tu nikdo jiný, to není. Kirti, jak jsem říkal, nech toho dojení. Něco přijde večer, musíme se připravit, bude boj. Já se zeptal všech kráv a říkal, že je to tady úplně v pohodě. Mimochodem, Miluna půjde s náma. Dáme to. Ta jedinečná v rohu. Jedinečná? Jedinečná. Zabijem jí. Vidíš, že k tomu říkám, bere smrťáka, jde si prohlídnout. To Miluna. Jako si lehla na zem. Jak? To bláta tam. Miluna, ahoj, tohle jsou moji kamarádi, tohle to Amerikán. Tamhle ten bručivej, tak to je. To... Brin... Řek. Miluna. Nejsem Miluna. Já se mluvám, jak ti můžu říct. Ale asi můžu být Miluna. To je hezký jméno. Nikdo mi jméno nedal. Čau. Jedinečná. Říká, že zdraví. Zdravíčko. A prohlížím si, jestli jsou na ní nějaký starodávný runy nebo nějaký znamení. Okay. Hoď na investigation na tady tej krávě. Tady jsme čempovalu v ruce. Dobrý, ale jak je to jít se smrťákem, že ho připraveným? Na třetím kocíku má runu, ty vole. Kámo, 19 na kostce, na to žádný. 19 na kostce, je to naprosto obyčejná kráva, alespoň podle všeho, co se zdá. Kromě uvázanky na jednom jejím rohu. A je trošičku odřená na boku, asi se hodně drve. Brindele zdá se mi normální. Ale... To neznamená, že ten útok zevnitř přijít nemůže. Hele, pohledáme ty ostatní baráky, vevnitř, vevnitř. Přesně, měl bys projít ten vnitřek a já projdu ty krávy, jestli nějaká není podezřela. Uděláme taktiku s krávama, jestli někdo přijde, tak ty krávy udělají souboj. To znamená, že udělají třeba hradbu a všechny naraz jdou do nepřítele a... Ty to s nima domov. No? No jo. To je naše práce, to uděláme my. Ne, ty to s nima domov, já jdu projít, jestli tam není nějaká podezřela kráva. Tak jo. Měl bys projít rukávy už. Doufám, že jen to neudělá, to vybuchuje. Tak jo. Je to třeba. Jdeme na to. Anthony, ty při svojí práci zjišťuješ, že ti tu bude stát zhruba 400 materiálů, alespoň podle toho, co bys si chtěl. A 400 zlatých jako materiálu, takováhle věc. A bude ta tvorba trvat zhruba 5 dní. No tak to snad ne. Zkuš tu bombu. Dvě levnější asi. Je to jako poměrně velký přístroj, jo? Nebo můžeš zkusit vytvořit jako něco, co je skutečně bude jenom jako mačkat? No jako, to je právě to něco, co bude mačkat, očeká, že jako zmenšenou verzi tady ty věci by si zvládnul do 2 dní. Zmenšenou verzi do 2 dní? Tak takhle ty věci trvají prostě vytvořit, no, to není jenom. A za polovinu materiálu. Ty jsi říkal 400. Takže 200, dejme tomu. Mám 185 v sebe. V tvém plánu, nedíval jsem se, v tvém plánu je něco, co má taky jako dvě pěstičky, které budou zmačkávat. Úžasná věc. To zní strašně dobře. Jako, chci to vyrobit, ale nemám na to materiál, že bych jako použil přímo zlatý. To je zlata. Jsou třeba postavit ještě ty zlata. To je z toho bude muzeum jednou. Řekl jsem ti krávo. Ne. Nemám materiál na výrobu ani velký, ani malý verze. Sakra. Ale mám plány na to, tomu tam můžu nechat. Jen teda polovina těch plánů je také se na té krávě. Sakra. To se dá vyřešit. To mi se dá. Ale nelíbí se mi ta verze. Potisknout. Taky se mi úplně nelíbí ta varianta, jak z té krávy ty plány dostat bez toho, aniž bych je musel překreslit, ale... Polož krávu na papír a takhle obkresluji. No, tak já to přepíšu celý teda na nějaký pergameny a papíry, co mám, a okay. Pak to takhle celý schrnu a nechám to tam na tom stole. Okay. Co je ostatní?
Já bych chtěl procházet ten pozemek, jakože ze široka, s tím, že počítám s tím, že to bude třeba klidně hodinka dvě, ale projít jak ty výběhy a chodit kolem těch krav, prohlížet si, vyloženě hledat, jestli, jednak bych chtěl hledat, jestli jsou tam jenom krávy nebo i bejci. Druhá bych chtěl, jestli je tam nějaká kráva, která bude působit fakt jako zvláštním dojmem. Ať už prostě barevně nebo satanistický runy, to je fuk. A za třetí bych chtěl hledat na tom pozemku, hlavně na tom okraji, jestli tam jsou nějaký jako, já nevím, třeba nějaká spálená země, nebo nějaká proražená ohrada třeba částečně, prostě nějaký takovýhle věci, které by mohly naznačit, že odtud někdo přišel. Něco takovýhle. Hoď na investigation, asi se to hodí do investigation. Můžeš ty kravečky obcházet všechny, sahat na věci. Kámo, ne, pět. Pět. Procházíš ty jednotlivé ohrady, ty domky, je to teda zhruba pět domků, jak jsem říkal, no je to pět domků. Cesta prochází mezi nima, mezi dvěma domkama, dva jsou tadyhle v pravém rohu a tři jsou takhle. A cesta prochází skrz to a směrem k lesu. Prochází ta cesta přímo vedle hlavní budovy. Každá z těch budov má okolo sebe tu ohradu. V každé ohradě je 15 až 20 krav a v dvou z nich se nachází i bíčci. Zhruba 3-4 bíčci dohromady. Co se týče nějakých narušení tohoto prostoru, pár prken na těch samotných ohradách je polámaných. Ty domy jsou rozbitý, jak jsem říkal, většina z nich prostě střechy, fasáda, že jo, omítka, všechno jako na nic. Ale jinak ne, jinak jako není to, že by tam něco takového bylo. A vidíš, že ten les samotný je blízko. Je blízko dokonce nejvíc té hlavní budově samotné. Jo, ta jako nasedá nejblíž tomu lesu, tak k němu je zády vlastně. Jo. A kráva žádná, co mě zaujala vyloženě, ne, vzhledem ne? Ne, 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 vůbec. Okay. Asi ta Milena je tady v tu chvilku fakt nejzábavnější. Pak ta pokreslená, jsou takový dvě topky za tím. Okay. No tak jo, až to projdu, tak se vracím a hledám asi Brindavano. Já vlastně chci udělat samý akorát v těch interiérech a chci začít samozřejmě těma barákama, které jsou prázdný. Nebo ne prázdný, který jsme nebyli, jakoby ne. Jsou tam dva menší, dva větší a potom ta hlavní budova. Ty všechny menší jsou jednopatrový. Když jdeš do těch menších, tak ty jako úplně nejmenší, tak to jsou nějaký skladěšťátka. Plný všeho harampádí, různých věcí, prostě zaprášený, starý. Nepřijde ti, že by se tam nacházelo nic super. V těch dalších, v těch větších, to vypadá, že se dalo bydlet, ale taky. Jsou tam prostě různě popadaný židle, stoly rozbitý a tak dál. Těžko říct, jakou dobu to tady je. Můžeš cokoliv zkoumat další dobu, jestli chceš. No, v těch menších to chápu, to jsou vlastně na té druhé straně cesty. Že když jako prohledám ty dva, kouknu, že to je strašně harampádí a to, tak se otočím, začnu přecházet cestu a po cestě, když tam vidím Antonyho běhat s tím závalem pergamenu. Jo, respektive ty dva malí jsou jako ty první, když přicházíš. Jo. No, ale jakože jsou na jedné straně. Jo, ne, jsou jeden a jeden. Jo, takhle, jako lemuju ten. Jo, přesně. Jo. To nám je stačko. Ale ty dva baráčky jsou plně harampádí. Možná to hoď v oko. To je dobrý nápad, děkuju. A jdu se tam podívat. A zkusím prohledat během toho víc ty... No hoď investigation nejdřív, prosím tě, Anto. Já chci prohledat potom ta víc ty věcí. S tím, že se chci zaměřit na dvě věci, kromě jako něčeho podobně asi jako tom, vlastně divného, tak než tam jako začnu nějak něco dělat, tak jako jak dlouho to tam může být. Jako neodhadnu asi, jestli to je měsíc nebo rok, ale prostě jasně. Podle prachu, jestli tam je hodně. Hoď investigation. Potom. Tyhle ty domy, oba dva, prakticky totožně, jsou místa, kde zřejmě bydleli míst nějaký sedláci nebo rolníci. Evidentně to buď to byla jedna velká rodina, nebo jako dvě, třeba tři malé rodinky, které tady bydleli. Vypadá to, že tyhle ty budovy, obě dvě, jedna jako druhá, byly opuštěny. Těžko říct, jestli to je rok nebo měsíc. Jo, to se těžko poznává, ale je tam prach. Všude. Takže je to prostě hodlo. Jo, ale nevypadá to, že by to mělo jakýkoliv jiný narušení. Nutně. Sem tam to vypadá, jako kdyby se tam prohnala
kráva je asi tomu nejblíž. Jo, nebo prostě jako kdyby tam něco takhle řádilo nějaký zvíře, prostě, ale jenom jako, že prostě tam naráželo do věcí, jako kdyby tam blblo, nebo prostě. Takže jako jsou popadaný, nejsou jo. rozbitý. Jo, ne. Jo. Jak, když jsou rozbitý, tak jsou zřejmě z toho, že popadaly, nebo že do nich něco takhle jako drobného narazilo. Vlastně, ale jako že bylo jako rozpolený stůl. Ne? Jo, to ne, to nic takového tam právě není. A v obou dvou budovách je to stejný, v obě dvě jsou jednopatrový. Věc, kterou ještě si neprozkoumával, je druhý patro té hlavní budovy. Tak tam pak posledně vyrazím, než tohleto mi jaký chvilku zabere, tak pak půjdu tam. Okay. Anthony, ty? 25. Najdeš tam docela dost věcí, jako různý kárky, různý věci, s kterýma se dá orat, že jo, i nějaký dřevorubecký vybavení, tesařský, všechno, co mohli potřebovat tadyhle na té malinkaté usedosti, aby byly soběstačný. Tak tady najdeš a asi bys si byl schopný přetvořit třeba za pár hodin většinu z těch věcí třeba na 30 zlatých materiálů, proč ne? 30 zlatých materiálů by bylo dost na to, abych měl potom těch 200. Jo, akorát to bude stát čas. Mezi tím vy dva? Plánujete ještě něco special? Já potom, co jako to doprohlížím, tak si přes, že by to mohlo být zhruba jako Brindal skončí s tím. Jo, určitě, no, Brindal teď bude mířit k té hlavní budově. No, tak tam bych šel s ním za tom, do té hlavní budovy. A jenom po cestě, tak jsem to tu prošel. Nic zajímavého venku. Tady taky. Ale, jo, prostě, když jsem se chtěl zeptat, když se rozlídnu jako kolem těch budov, tak jsme na rovině? Jo. Takže výhled jako na všechny strany docela dobrý, když nalez, předpokládám. Mm-hmm, přesně tak. Jo. A vlastně na ty, jako akorát dál po té rovině, co jste přicházeli, jsou ty drobné kopečky, jako takže se tam malinko ta cesta zvedá, ale prostě jsou to ty kopečky, jak jsem říkal, je to jako do dálky, tak jako zvláštní pohled, těžko říct, co je blízko, co je daleko. No, myslím si, že jestli sem něco přijde zvenku, tak to přijde od lesa. Je blízko a to. Plus mě napadlo, že to můžeme vlastně zjistit podle toho, kam pak tady chlápek dá to mlíko, no. Kde ho jako připraví, nebo. To je jedno, to zase potom, že nějaká oběť, tak to asi jako někam dá, kde to chodí, no. Ty jsi něco našel? Ne, jenom nějaký hrampádi, tam jsem poslal radši Antonyho, já nevím, k čemu by to bylo. A ty jdeš kam? Hele, všude, kde jsme byli, je tady, ale tamhle ten barák má dvě patra. Takže jdu skrz madami, mi to jedno. No, tak jo, jdu s tebou. Okay. Vyjedeš do toho domu, madame je tady v tu chvilku ve čtení nějaký knihy. Nechte se rušit, a jdu. Ten chlapec si tě tak jako se zájmem pozoruje. Jdeš nahoru. Úplně ho ignoruji. To Amerikány taky teda? Hmm. Okay, projdete oba dva. Jsou tam jedny schody, které vedou nahoru do druhého patra. Celý je to dřevěný vlastně ten interiér a to druhý patro taky. Hmm. Dřevěná nástavba. A horní patro je několik místností, které zřejmě sloužily taky jako ubytování nebo něco podobného. A je tam podobný bordel jako vůbec všude tadyhle. Ve všech těch dalších budovách. Podobně ne rozbitý ty věci, ale nepoužívaný, kromě jedné místnosti. Tam evidentně bydlí pan Ivon, nebo tam vypadá používaně. Je tam jedna malinkatá postýlka a potom nějaký osobní věci. Můžete jako tam šmejdit víc v té samotné místnosti, jestli chcete, ale jinak se tam nenachází jako žádná jiná místnost než takhle ubytovací. Mě by tam asi zajímalo v té místnosti, jestli tam jsou nějaké knihy nebo pergameny. Pojď teda na investigation. Kámo, já dneska jedu. Můžeš s výhodou, jestli Brindal ti pomáhá? Jo, určitě. Pomoc mi, Brindale. Ježišmarja. 9. 9? Jako on tam má vlastně jednu postel, která vypadá stará, je tak jako zvláštně ušpiněná, smradlavá, vlastně podobně jako on. Celá tady ta samotná místnumská dřevěná je taková jako hnusná. Vidíš, že v rohu je nějaká krysí díra nebo něco podobného, pavučiny v rozích, v koutech, že jo. A přijdeš k tomu nočnímu stolku, který je vedle té postele, a je tam teda jeden noční stolek takovýhle. A ten noční stolek má jenom svíčku u sebe, koukneš do něj, do jednoho šuplíku a tam se nachází vlastně něco jako obrázek. Když se na ten obrázek podíváš, tak tam je dobrých 15 lidí nakreslený před tadyhletou samotnou stodolou, nebo před tou hlavní budovou. Evidentně je tam i pan Ivon, ale je to silný, statný muž. Velký, ramenatý, evidentně rolník v nejlepších letech. Ta fotka, ten obrázek, ale vypadá to téměř jako v dnešní době, jsme téměř řekli jako fotka, se datuje podle let 2 roky zpátky.
Hej Brindale, co? Jakou musíš dělat, abyste bylo tohle za 2 roky? Magie. Nějaký modr prdění zase. A nebo pil málo mlíka. Říkal, že dobrý na kosti. No jo, ale taky mu nechybí kosti, očividně, ale svaly. No, každopádně, tady jsou nějaký čarodějní techtle mechtle. Já si myslím, no. A ještě, když tohle řekne, tak mi napadne se rozlídnout a použít Magic Awareness, když jsem navnitř. OK. Rozlídnout se, jestli tam nemá něco magického. Mhm. Jestli se nerozpítí, no. Jednak, můžeš to použít dvakrát denně? 4x do long restu. OK. Nicméně se v té místnosti nenachází. Mhm. Kouzelního. Je to čistý. Magie. To Amerikáne zezadu toho obrázku je napsáno Skvělá rodina Strohových. Skvělá rodina Strohových. Říká nám to jméno něco? Zeptáš mě. Ty si všechno píšeš. No, ale tohle nejsou fakt důležité věci. Tak já nevím, jestli jsme někde neslyšeli o tom, že nějaká rodina Strohových je prokletá tamhle a... Hej, jdu se podívat, ale myslím si, že ne. Kde by to mohli říkat? Nevím, ale je to teda, to byla celá rodina a zůstal jenom jeden. A většinou, když se jako... Oh, to jsi se proměnil na ty krávy. Jakože trpí strašným prokletím, mm-hmm. které z nich udělalo krávy. Mm-hmm. A už to trvá stovky dní. Mm-hmm. Proto to 2 roky. Takhle. No do konce. No. To jsou hodně stovky dní. Pojďme se chystat na bitvu. Ha, ha. A víš, jak vyběhne nadšeně ven. Já sdílím Rinalovo nadšení, ale ještě předtím se rozlídnu v tom horním patře, jestli tam jsou okna. Mhm, co? A... Každá ta místnostka má okna, které vedou směrem na les. Ze všech vedou na les? Mhm. Jsou to prostě takhle 4 místnosti vedle sebe a každá má jako jedno okno a to vede směrem na les. Stejně jako ta spodní budova, ta má teda jedno dlouhé okno a potom 2 malinkatý. Zřejmě vedle toho jednoho malinkatýho se nachází ta stáj, drobná, ale to vede taky všechno směrem na les. Tak jo, no. A zamířím za Brindalem dolů. Mm-hmm. A dám si velmi záležet na tom, abych extrémně dupal. Až budu kolem těch orků. Mm-hmm. Pardon, půl orků. Mm-hmm. Dupeš, madam evidentně jako na to zareaguje, že si jenom tak zvedne hlavu, ale stále pokračuje ve čtení knihy. Ten chlapec, těch jako pozoruje, víš, že s tím měří? Měří si tvoje asi bojové schopnosti, no, co seš vlastně. Mhm. Jaký dotaz? Možná. Vy jste dobrodruzi? Ano. A jaké to je být dobrodruhem? A tak hodně cestuješ, dost bojuješ, občas někoho ztratíš. A To je špatně, to ne. To se omlouvám, ale to se vám stalo? Je mi líto, že se takhle upřímně ptám. Nechtěl bych nikoho ztratit, ale chtěl bych být dobrodruhem. Možná jednou. V tu chvíli, madam. Samueli. Pardon, nemusíte mi odpovídat. Šahá do nějaký tašky a vytahuje knížku. Já se ještě tam zastavím. Mm-hmm. Víš, být dobrodruhem je to... Pro mě je to v podstatě jako zdonucení. V tu chvíli ta madam zvedá jako... No. Slyšíš to, Samuele? Zdonucení. Pane, prosím, nedělejte tady mému synovi pokušení, že by to mohl být pěkný život nebo něco takového. A Samuele, ty si nemyslíš, že někdy budeš dobrodruhem. Jdeme do Palmy Flory. Právě teď. Já mu chtěl říct, že to není dobrý život, který bych si vybral dobrovolně, ale tak pardon, já chci vám fušovat do výchovy. Naschledanou. Že Samuel v tu chvíli taky kouká jenom. A odcházím. A ještě předtím, než zavřu dveře, tak se začnu strašně chechtat. Mhm. Odchází. To je dobře, já ani nevíš jak, ale během té krátké chvíle, co si tohle proběh, tak Brindel si sehnal někde už nějaký klacek a už tam prostě dělá nějaký kůl, který si tam odrzává prostě díko a začne tam něco někde chystat. Mm-hmm. Tak jo, to je dobře. Proč si děláš ten kůl? Nevím. Slyšíte hádku, zevnitř, takže to chvilku. Za to já nemůžu. To je jedno. Prosím tě, nezapomeň, že jsem ti dal to kopí, jo? Jo, já vím. Prásk. Prásk. A to se těším.
A jaká ten mezi těma barákama, ten jeden nějaký vyčíkal, že on takhle zabodne, jako hradu a další. A já jdu najít QT, co dělá. QT nestrácí svůj drahocený čas. Našel si krabici, vysokou krabici, kterou si popotáhl k ohradě, stoupil si na ní, vytáhl si pípu na rameno. Tvář se, že mě obdivuješ. Milé krávy. Pár se jich otočí, ty jsou tu nejbližší blízkosti. Milé co? Krávy. Pár dalších se otočí, co, jako se všechny tyhle začínám, co. Věnujte mi pozornost. Co říkala? Se ozve od někať jenom, jako ty to nerozumíš, víš, že některý jako neslyší, nebo... Drahé krávy. Slyšíš koncepty toho, že některý tě chtějí poslouchat a některý nechtějí, některý se začínají tak jako narážet do ostatních. Vidím, že účast je docela kvalitní, to je to v pořádku. Hrozí nám velké nebezpečí. Dnes nastane velký útok. A já, mocný kravý hlídač, QT a Pípa a Miluna, to je tamhle ta jedinečná kráva, tak jsme tady, abychom vás ochránili. Ale potřebuju, abyste se mnou spolupracovali. Kdo na to jde se mnou? Teď máte říct mu! Ty krávy všechny takhle jako na tebe koukaly a jakmile si přestal mluvit QT, tak... Krávy všechny vás vydojí, když budete poslouchat, co říkám. Všichni se tak pomalinko otáčí. Tomu rozumí evidentně. Hmm. Okay. Když máš vy se naučíte pozornosti. Všechno, co to mám připravené, tak já vás všechny podojím, dobře? A když budete chtít, bude to pomalý, když budete chtít, bude to rychlý. Pár jako zhruba těch 10, teď on má tvůj pozornost. A pak budu věnovat zbytek času do večera a budu je učit 3 bojové taktiky. Jsou to krávy. Mm-hmm. Furt, jako, oni nejsou chytrý, oni nic nedokážou pamatovat věci úplně. Ale bude to útok 1, okay. Útok 2 a útok 3. Okay. Hoď na animal handling v tu chvíli. Můžeme Pípa pomoct? Ne, Pípa je taky kuře jenom. Kuře jenom. Bohužel. Hele, špinavých 20. Špinavých 20? OK, jako pár krav evidentně tě následuje. Mm-hmm. Jo, následuje tě prostě všude, kudy chodíš, snaží se jako dělat podobné pohyby, a jak je to jenom trošičku možný, co ty se je snažíš naučit. Jak vypadají ty taktiky, které se je snažíš naučit? Což dvěte, ty máš potom, až se na ně případně dostane. Teď? To je možná škoda. Tak co je učíš, tak něco ty krávy učíš. No, učím je věci, já ti to pak třeba jako řeknu. Jak chceš. Ale krávám to vysvětluju, no, názorně to zkoušíme. Musíš jim to vysvětlit, aby třeba byla možnost, že se to naučí nebo ne. Asi. Víš, jakože, když to bude moc obtížný a já ti teď řeknu, že to je v pohodě, tak... budem v pasti, logicky. Já bych to udělala až při případným souboji. OK. Vidíte QT, jak trénuje ty kravky? Pár kravek jich následuje všude, kudy chodí. Evidentně jsou to tak bizarní pohyby, že nejsou ani popsatelné. Jsou to různé pohyby, jsou to různé zvuky a tak. Nicméně, Anthony teda překreslil ty papíry, potom chtěl něco dělat? No, překreslil papíry a pak je tak jako zoufale pochoduje mezi těma dvouma domama, kde je to harampátí. Mm-hmm. A je takový jako, tyjo, máme ten čas, nemáme ten čas. No. Pak vidí, co dělá QT a... Jo. No, nevadí. A ty papíry tam hodím do toho domu. Mm-hmm. Do kterého? Do jednoho z těch spáků. Do jednoho z těch dvou, prostě tam... A... jdu se podívat, co dělá Brindal a třeba jako imitovat něco z toho, co dělá, třeba jako okay. Pomoc nějak jako... Improvizovaný kůly tam teďka dělá a zapíchává je mezi těma barákama. Improvizovaný opevnění všude okolo prostě toho drobného náměstíčka. Tomu nekám? Já jsem říkal, že jsem byl nějak QT, ale když jsem to uviděl, tak jsem se otočil na patě a jdu pomáhat Brindalovi taky. Protože nepotřebuju pomoc. Zbytek odpoledne teda. Lomeno večera, ono už přece jenom se tam přijížděli poměrně pozdě odpoledne, tak strávíte tady tím jako vytvářením obranných mechanismů, ať už to jsou kravý mechanismy, nebo
Promiň, ještě jedna drobnost jsem chtěl říct. A během celý té doby budu pozorovat Ivona. Ivona? Chci ho celou dobu pozorovat, abych přesně věděl, co dělal celý odpoledne. OK, nebudeš tak efektivní v té práci. No jasně, jakože primárně budu chtěl nebude. Je to vlastně poměrně jednoduchý. Ivon celou dobu dojí. Zhruba ke konci, když už začíná zapadat sluníčko, tak Ivon přestává dojít a všechny kýble, který nadojil, tak začíná nosit k tomu zadnímu velkému oknu, který je v té hlavní místnosti. Směrem k lesu. Směrem k lesu. Takže... No, vlastně jako mezi další okna a tu stáj takovou, která je z zadní části toho domu. No, prostě je to takové jedno větší okno, tak k němu pod to okno tadyhle v tu chvilku nosí všechny ty kýble s mlíkem, který jste nadojili. Nicméně začíná padat noc, vy jste stáli ve svých přípravách. No a co bude potom, se dozvíme po pauze. A jenom ještě řekni před pauzou, co orkové? Kdo? Orkové? Zůstali. Zůstali. Mhm. Okay. Po hádce zůstali, nebo alespoň hádka skončila a zůstali. Nicméně, než se vrhneme do pauzy, tak musíme soutěžit o tadyhle tu krásnou věc. To musíme. A tou soutěží je z nějakého důvodu, když napíšete do chatu květina, ale ještě ne. Marku, prosím tě. Tak. A teďkon to ohlaš, prosím. Oh yeah. Teďkon by to mělo být. Květina v chatu můžete psát právě teď, pouze na Twitchi, a vyhrajete tadyhle tu krásnou knížku Rytíř temného slunce, kterou nám věnoval veterán Machine. Moc děkujeme. Vylosujeme někoho z vás na konci dílu, takže jestli teďkon budete hlasovat, určitě zůstaňte do konce. Zatím vám děkujeme za pozornost, my si dáme krátkou pauzičku maximálně do 3/4 a... Nebudu říkat maximálně do 3/4, znáte nás, ale odskočte si taky na chvilinku, podívejte se na krásný obsah od Netflixu a my jsme tady za chvilku. Pa, pa. Čau. Sledujte novinky ze světa filmů, seriálu a komiksů. Máme pro vás zábavné fotky a Insta stories ze zákulisí. Na Instagramu stačí najít nerdfix.cz. Klasické dvourozměrně animované filmy jsou dnes už spíše nostalgickou vzpomínkou na časy dávno minulé, kdy počítače nebyly tak výkonné jako dnes a kompletní 3D animace byla ještě náročná a drahá. Když se řekne klasická animace, všechny obyčejně napadne Disney, a to není divné. Tato továrna na zázraky za svou existenci vyprodukovala desítky animovaných filmů. My se dnes ale podíváme jinými směry. Ukážeme vám top 5 klasických animovaných filmů, které nejsou od Disneyho. Páté místo, Titan AE. 20th Century sice dnes už vlastní Disney, ale v roce 2000 tomu tak ještě nebylo. Tehdy jejich animační studio vytvořilo postapokalyptické sci-fi Titan AE. Poté, co je země zničena mimozemskou rasou vytvořenou z čisté energie, se poslední zbytky lidstva snaží přežít v nebezpečném vesmíru. Hlavní postavou je tu kluk jménem Kale. Jehož otec pracoval na tajemném projektu Titan, který by mohl zničenou zemi navrátit lidem. Spolu s mimozemskými kamarády se vydává tuto bájnou loď hledat. Film kombinoval prvky klasické dvourozměrné animace s 3D scénami a byl to experiment, který nevypálil úplně dobře. Vizuál na některé lidi působil divně a film nakonec v kinech zažil propad galaktických rozměrů a téměř studio položil. Připomíná to někomu Planetu pokladů od Disneyho? Protože nám ano. Čtvrté místo, Anastázie. Další film od Foxu, tentokrát ale trochu starší. Anastázia sleduje příběh mladé Anie, poslední přeživší z carského rodu Romanovců, kteří tragickým způsobem zemřeli poté, co komunisté přebrali moc v Rusku. Akorát, že v animované verzi je strejda Lenin na okraji zájmu a za všechno může zlý Rasputin a jeho kletba. Ania jako jediná přežije masakr, ale zraní se a na nic si nepamatuje. O 10 let později se snaží svou vnučku najít její babička žijící v Paříži. Její nalezení slibuje slušnou kopu peněz. Mladý muž jménem Dimitri ucítí příležitost a pokusí se v Rusku najít někoho, kdo by mohl být mladé princezně podobný. Shodou náhod narazí právě na Aniu, která mezitím vyrostla v mladou ženu, kde si v dětském domově. Netušíc, že jde o skutečnou Anastázii, rozhodne se mladé děvče naučit všemu potřebnému, aby jí babičku obelhal. Dávno mrtvý Rasputin se ale vzbudí v pekle, protože jeho kletba není kompletní, pokud aspoň nikdo z Romanovců přežije.
a cestou nám dodá jednu z nejlepších záporáckých písniček, jakou jsme v animovaných filmech slyšeli. A také nám představí bílého netopíra Bartóka, který následně dostal vlastní filmový spin-off. Come my minions, rise for your master, let your evil shine. Třetí místo, Eldorado. DreamWorks dělá skvělé animované filmy doposud a Disney mu dokázali konkurovat i v minulosti. A to třeba snímkem Eldorado. Dva podvodníci Miguel a Tulio nečestně vyhrají mapu ukazující cestu k bájnému zlatému městu Eldorado. Krátce na to sice padnou do zajetí samotného Cortéze a tak se dostanou do nového světa. Povede se jim ale utéct a bájné Eldorado skutečně naleznou. Zde je místní, jak jinak považují za bohy, a dvojice podvodníků se nestydí svůj status využít a zdrhnout s kopou zlata. To je ovšem ohroženo místním šamanem, který jim nedůvěřuje, a také samotným Cortézem, který je jim pořád v patách. Film přinesl na svou dobu zábavný dobrodružný příběh plný humoru, sympatických postav a vygeneroval i spoustu memů, jenž se na internetu objevují dodnes. Teď se omlouváme za menší vyrušení, ale tento díl vznikl i díky partnerovi dnešního dílu Game Dev Hub. 2D animáky jsou super. Pokud byste se tak chtěli naučit něco o 2D grafice, sice herní, ale ono se to zase od sebe tak moc neliší, tento kurz by mohl být přesně pro vás. Naučíte se, jak funguje herní grafika, design postav a prostředí, jak vytvářet herní rozhraní a další důležité aspekty tvorby her. Kurz probíhá online formou po dobu 12 týdnů. Zde ale pozor, začíná už 17. ledna, tak ať ho nezmeškáte. Více informací v odkazu a teď už zpátky k animákům. Druhé místo, Princ egyptský. Ještě než vzniklo Eldorado, DreamWorks vytvořil jednu z nejlepších zpracování biblického příběhu o Mojžíšovi. Princ egyptský se na známý příběh kouká originálním způsobem a nebojí se přidat i písničky, které přidávají filmu hloubku. Vrcholem snímku je jak jinak přechod Židů přes Rudé moře, a které je nejenom vizuálně dechberoucí, ale jde o dokonalou akční sekvenci. Nejlepší písničkou je pak Když víru máš, kterou v originále naspíval Michel Fair a Sally Dvorsky. Písnička je založena na skutečné židovské modlitbě a dokonce obsahuje i její původní znění, které na pozadí zpívá dětský sbor. Žádné oko v té chvíli nezůstává suché. První místo, Železný obr. První místo obsadilo Warner Bros. Se svým animovaným příběhem Železný obr z roku 1999. Tento masterpiece Breda Birda sleduje mladého kluka Hogarta, který má bujnou fantazii. Poté, co z oblohy spadne neznámé těleso, je to právě Hogart, jenž zjistí, že jde o obrovského mimozemského robota. Ten si sám nic nepamatuje, chová se spíše jako dítě a hrozně mu chutná kov. Hogart se s robotem zpřátelí a společně zjistí, že má tak trochu temnou minulost. Navíc ho musí chránit před nebezpečnými agenty. Film je v podstatě spojením E.T.ho, King Konga a možná Supermana dohromady a funguje to nádherně. Příběh osloví jak děti, tak dospělé a rozhodně stojí za to. Animovaných snímků, které nejsou od Disneyho, už máme za sebou. Napadnou i vás nějaké, protože je docela problém je vlastně najít. Pokud ano, napište nám o tom do komentářů, anebo nám nechte like, odběr, komentík a úplně cokoliv dalšího. Akční filmová série Rychle a zběsile pokračuje i po více než 20 letech. Jak by také ne, i přesto, že se na některé díly koukají diváci a kritici zlým okem, stále se jedná o poměrně slušný zlatý důl. Například sedmý díl z roku 2015 vydělal působivých 1,5 miliard dolarů, což z něj činí devátý nejvýdělečnější film všech dob. Hvězdou série je především tvrdák Vin Diesel, který v ní působí už od roku 2001. Díl Rychle a zběsile 5, který vyšel v roce 2011, však do svých řad přivítal další drsně
dvacátou hereckou hvězdu Dwayna Johnsona, jenž v sérii stvárnil schopného agenta Hobbsa. Zprvu se zdálo, že spolu Diesel a Johnson budou na place vycházet, ale očividně se věci začaly měnit během natáčení výše zmíněného 7. dílu. Oba herci se totiž údajně nemohli během natáčení vystát. Johnson navíc v roce 2016 nazval na Instagramu nejmenovaného herce ze série Bačkorou, přičemž se mnozí domnívají, že se to týkalo právě Diesla. A když se v roce 2019 zdálo, že je jejich handrkování u konce, na začátku minulého roku Johnson oznámil, že ze série na dobro odchází. S Dieslem si o tom minulé léto promluvil také, přičemž ten na Johnsonovo rozhodnutí nakonec kývl. Na konci minulého podzimu ale Diesel vydal na svém Instagramu příspěvek, ve kterém od Johnsona chce, aby se ke značce vrátil pro připravovaný 10. díl. Johnson se ale v rozhovoru pro CNN vyjádřil k prosbě následovně. Vinův nedávný příspěvek mě dost zaskočil. Minulý červen, když jsem se s ním spojil, jsem mu přímo a soukromě řekl, že už se do série nevrátím. Se svými slovy jsem byl neústupný, ale i vstřícný. Nejenže jsem řekl, že budu pro herecké obsazení oporou, ale vždy budu celé sérii přát úspěch, ale nevrátím se do ní už ani omylem. Soukromě jsem si o tom také promluvil i se svými partnery od Universalu. Ti celý problém pochopili a akceptovali ho. Johnson navíc považuje Dieselův příspěvek za emocionálně manipulativní, protože v něm zmiňuje nejen své děti, ale i zesnulého Paula Walkera, který v roce 2013 zemřel na následky tragické autonehody. Vinův nedávný příspěvek byl příkladem jeho manipulace. Nelíbilo se mi, že v něm zahrnul své děti a smrt Paula Walkera. Všechny je z toho vinech. Mluvili jsme o tom už před měsíci a došlo k jasnému porozumění. Mým cílem bylo ukončit celou tu úžasnou cestu se sérií s vděčností a důstojností. Je jen škoda, že tento veřejný dialog musel skalit vody. Johnson však následně popřál celému obsazení mnoho štěstí, přičemž doufá, že nadcházející 10. díl bude slavit co největší úspěch. Rozhodně se do něho ale nevrátí. Jeho vyjádření ohledně odchodu se tak bez pochyby týká i plánovaného pokračování spin-offu Hobbs & Shaw, které nejspíše nespatří světlo světa. Pokud tedy někdo doufal, že bychom se ještě v budoucnu mohli agenta Hobbse dočkat, tak má bohužel smůlu. A co si o kauze myslíte vy? Bude vám Hobbs v sérii chybět nebo se bez něj obejdete? Klidně nám napište váš názor do komentářů. A pokud nás chcete podpořit jinak než slovně, můžete nám dát like či zvážit odběr. Myslíte si, že máte úplně všechno, co potřebujete pro hraní, ale chybí vám inspirace. Rozumím tomu, na začátek to může být trošku problém, ale přesně kvůli tomu, aby to až takový problém nebyl, jsme si pro vás připravili tenhle ten díl pořadu Příručák pro drača. Víš? Nevíš? Už víš! Pam pam pam, tady máš pam pam Příručák, Příručák, Příručák pro dračák. Pam pam dračák. Příručák pro dračák. Kde začít? Co dělali postavy včera? Co budou dělat zítra? Kdo tam vládne nebo jak to vlastně celý funguje? Všechno je relevantní. Nezapomínejte, že to je hra. A hra vás musí bavit. A přesně proto se nebojte sáhnout po světech, který znáte a který máte rádi. Dobře, dám příklad. Pán Prstenů. A teď zapomeňte na nějaký společenstvo. Vy buďte tím společenstvem. Ani nemusíte být v rozdílný rasy. Buďte všichni lidi, je to jedno. Nebo dobrá, chcete být na té druhé straně? Fajn, Uruguay a přineste mi toho pytlíka. Dobře, neznáte Pána Prstenů? Dám jiný příklady. Warcraft, Warhammer, Eragon, Harry Potter a víceméně jakákoliv jiná fantasy knížka, kterou znáte. Nebo když nechcete fantasy, tak co třeba sci-fi? Máme Star Wars, Star Trek, Stargate a ještě x dalších star. Nebo vám to přijde moc daleko, tak můžeme jít o něco blíž. To třeba Cyberpunk nebo Deus Ex, to je docela blízká budoucnost. A nebo chcete spíš tu pochmurnější budoucnost, post-apo, Mad Max třeba, nebo trochu jinak, Matrix, nebo Terminator, proč ne, všechno může být. A nebo pokud máte holky, se kterýma chcete hrát, upíři, no, třeba upíři deníky nebo stmívání, jasná volba. A pokud se třeba ani na tohleto necítíte, tak zkuste Asterion. Nebo Končinu. To jsou světy, ty už jsou dávno hotový a můžete začít hrát třeba hned. No a máte to. Vyberte si kterýkoliv svět, vložte do něj vaše postavy a můžete začít hrát. A nezapomeňte. Nic není pravda a vše je dovoleno.
Příručák, příručák pro dračák, pam, pam, dračák. Příručák pro dračák. Proč to ještě jste?
A vítejte zpátky. Před pauzou jsme skončili, když věčné duše po cestě do lesů Vezdaveld navštívili statek. Statek, který měl jednoho zvláštního obyvatele a dva cestující zřejmě. Pan Ivon, ten zvláštní obyvatel, neustále se snažil dojít všechny kravky, které v okolí toho statku měl. Vy jste mu nejdřív pomáhali, potom jste se snažili kravky vyzbrojit, protože si myslíte, že přijde nějaké nebezpečí. Nicméně teďkon, vy všichni, se strávili odpoledne tím, že jste se připravovali na to, co může v noci přijít. A blíží se pomalinku večer, noc. Dvojice půlorků zůstala stále v té hlavní budově. Řekněte mě, kde se chcete nacházet po tom, co zapadne sluníčko a po tom, co vlastně všichni půjdou spát. Pan Ivon, po tom, co odnese všechny ty kýble, tak jde do budovy. Hlavní. Tam, kde jsou oni. Mhm. Ještě párkrát zkouším vždycky jen tak jako náhodile úplně trojka! A sleduju, jestli dělají to, co je trojka. A zase mě jednička! A, a potom uvidím, co ostatní. Brindalo, děkuje, aspoň ještě trochu světla, tak přidává tam někam náhodně prostě malý velký kůly, i když jako je to spíš takový pozlátko, než by to asi mělo nějakou funkčnost, protože za ten čas nedá udělat nic, jako co by asi ani neví, proti čemu to dělá, ale prostě má z toho očividně radost. Potom si vezme nějaký velký špalek nebo sesli nějakou, která je venku, donese jí, nebo ten kmen nebo prostě pařez do prostředka toho všeho. Vezme si takhle meč, chlo se o toho, přesedne si tam, sedí si ty brejle. Do prostřed toho náměstí. Ano, ano. Ano. Jako, že viděl... tak, tam je ta studna, pokud chceš, můžeš si jít na té studně. A je ta studna jenom takhle? A nebo tam má nějakou... Je vyvýšená a má tam tu, no. Tu kapličku takovou, jo, vysokou, tu jo, střížku, ano, jo. Má, no. Sakra, přes tebe blbě vidět. Můžeš vlíct na ní, není úplně vysoká. No, vlezu na ní. Hm? Určitě. Děkujeme, Kubo, za tenhle ten ASMR content. Mám jí mikrofon, dobrý. Když tak koukám na Brindle, jak tam nahoře sedí. Říkám si, ten neurotický chlapík říkal, že to souvisí s mlíkem. Jo. To znamená, že... Mlíkový elementál, co to znamená? To už jsme zažili, s tím jsme bojovali. Mlíkový. Co chci říct je, že... Elementálem. Pokud to souvisí s tím mlíkem, tak možná to něco, co má teoreticky přijít, bude u toho mlíka. Ty tady v tu chvíli nevidíš na to mlíko, to je pravda. To je za budovou, že jo? Brindala, měli bychom se přesunout k tomu mlíku, jen to nemá rozhodně tak. Ne, to mlíko dáme se. A nebo pod to mlíko. Nebo pře... Co? Jak? No já myslel pod to okno s tím mlíkem, ne vyložně pod to mlíko, ale klidně můžeme i pod to mlíko. Když si na nás ten netvor vezme i s mlíkem, dostaneme se do jeho hnízda, třeba to. Já jsem se nechal umíst trošku ve fantazii, ale že bylo milý, kdyby to byl rovnou ten pták. To bychom měli dvě věci jednou ranou. Já si mlíko asi nepiju. No, já si taky myslím, že se ten pták nemene vlnotvorný jen tak pro nic za nic. Jakože vlny v mlíku asi neuděláš. Já každopádně bych to mlíko natáhl sem do prostředka, já to dobře vidíme. Tam je blbě vidět, mám na druhou stranu, to je netaktický. A tady mám hradbu. Ale aby se ten netvor nenaštval a nechtěl zaútočit na Milinu a její kamarádky. To bych měl velký mrzení, já jsem holkám nasliboval jako velký věci. To je ta madam? No, no, ta s Tomášli, ta co půjde s náma. Ta náhrada za mistrála, ani nepoznáte, že už tady není. Jako ta kráva? Mhm. Ta je mi jedno. Super, souhlasí. Guilty... ne. Ale no tak, nechme teďka krávy krávou a budeme se bavit krávy krávama a budeme o mlíku se bavit. Hm. No, jdeme pro něj, ještě musíme, jo, jsem na tata, všechno mlíko sem. Když jste, že jde do Meriápad, tak jo, tak já jdu do toho, já vám pomůžu. Zase slezu dolů, okay. A jdu tam, do té místnosti, kam... Je to zadu vlastně, no. Jo? A on je to mezi stodolou teda a těma oknama, jakoby. Jo. Ivon se nebrání nijak? Ivon to neví, Ivon okay. Zašel do budovy. Ivon netuží. Když tam přijdeš, tak vidíš, že tamto Amerikán je schovaný za rohem. A kouká právě celou dobu, pozoruje ty barvy s tím mlíkem. Člověče, já vůbec nevšimnu, přijdu k tomu mlíku a čapnu a začnu třeba. Co děláš? Nezu to ven. Já to tu pozoruju, protože to se přijde určitě, ne? Já to chci vidět, abych to viděl, ať to přijde tam. Jenom, drobný detail, když tam stojíte u tady těch kýblů, které jsou vlastně pod tím samotným oknem, tak na tom okně je asi, co se vejde na ten parapet, pět talířů, hlubokých, plných mlíka.
Mlíka? Mlíka. To nejsou ptáci, to nejsou ptáci, ty nemůjí opět talíře, to já vím. To budou obří kočky. A je problém, že opevnění je úplně někde jinde. Hmm. A to okno je jak vysoko? Klasicky. Jakože... Metr. Metr, je to... Třeba kůň. Ten má minimálně metr. Třeba kůň. Hoši, může to být třeba kůň. Nebo ty krávy sami můžou pít to mlíko, samozřejmě. Kůň, který má metr v kohoutku. Minimálně. Minimálně. Já bych to nechal tady a rozmístil se tu. Možná jo. A já jsem chtěl být uprostřed, abych viděl dobře všude. Ale oni ti zvířata aspoň nebudou, teď si myslím, že jsou to pět koní. Těch pět koní nebude tušit, že jsme tady, protože všechno bude jako při starým. A nebudou vůbec cítit nebezpečí, za to, když to bude jinde, tak oni... Překvapení je to, co nám hraje do kare. Tak jo. To je překvapivě rozumná taktika. Jo. Já se vlesím kam nahoru, něco kolem. Nějaká střecha nějakého baráku, abych viděl. Můžeš se vlíct na tu stájku? Ta je vedle, hned. To je jako 3 metry od toho, 2 metry od toho samotného. Uvidím tam, ale uvidím i do toho okolí, co to bude. Mm-hmm. Jo. Lezu tam. Uvidíš, když půjdeš úplně na kraj té stáje, ta stáje je úplně na hraně domu. Takže uvidíš jako za ten dům, takže dopředu, na to náměstíčko, když bys hodně vykukoval, a přímo před tebou je les. Tak jo, tak tam přesně vlezu. Půjdu někam k panu Tomerikánovi. Za nějaký soubuček. Tomerikán chce být kde? Jak říkám, je tam ta stájka, tadyhle jsou všude kýbly, pak je konec domu a ty kýble jsou prostě pod tím hlavním oknem. A jak to být za rohem tý stáje? Za kterým rohem? No zatím bych na ně viděl. Přímo na ty kýble. OK, takže ty budeš jakoby ve stáji. Představ si takhle, že je dům obdélníkovej. A tadyhle je stáje. Jo? Vidíš to? A tadyhle jsou všude ty kýble. Jo, tak tam budu tam takhle vykukovat. Takže ty budeš tadyhle v té stáji a koukat takhle jako. Ta stáje je dřevěná nebo? Mm-hmm. Jo. Můžeš udělat díru ve dřevěné stáji. Aby to viděl. Ty budeš jako pod brindalem vlastně. A budeš koukat přímo na ty. Já jsem tam udělal prostě malinkou díru, jenom prostě na jedno oko, taková ta klasická pětka nechce animáčový záběr, že prostě kouká jenom jedno oko z díru. Já se něčím zamaskuju v té stáji. Ve stáji. Dáš na sobě seno nějaký. Spoustu kravek furt jako bučí a popochází tam teďko, některý vejdou do těch stájí. Smrad neustálá blízkost hmyzu je tadyhle teďko v těch stájích. Antony, co ty? Nechceš být? No, je tam někde třeba nějaká formace stromů, nebo něco takového. Ten les, no, to je dostatečná formace. Ten les, ale 20 metrů docela. No, není to 20 metrů, tady u toho nejzašího domu, vlastně jo. To bylo z toho náměstíčka, jo, jste koukali. Tady odsaď to bude pár metrů, jako není to nutně 20, je tomu třeba, nevím, 3, 4, 5. No, jak který strom. Jasně, to je asi v pohodě. Dobrá, tak já si tam zalezu tak jako na kraj toho lesa. Mm-hmm. Bych si tak jako přidřepnul do nějakého křoví nebo něčeho. Že jdeš směrem do toho lesa, přidřepneš si tam do křoví, jo? A budu koukat směrem jakoby na to. Možná budu koukat do toho lesa spíš, než na tom líku. OK. Dobrá, všichni jste spokojeni se svýma pozicema, kde se nacházíte? Já jsem sedl. Všichni teda, přesně, sledujete to samotné místo, sledujete ty samotné kýble s mlíkem. Uvnitř té hlavní budovy stále plápolá pár svíček. Neslyšíte žádný hovor nebo nic takového, zřejmě italská domácnost dvou půl orků, matky a syna. Nahoře toho samotného pana Ivona vlastně ani nevíte, že měl něco rožlýho, nic zapáleného. Ale po čtvrt hodince, co zapadne slunce a vy jste jako všichni na svých místech, tak slyšíte, jak chrápe. Po spokojené práci zřejmě. Po nějakých další půl hodince šílen. Pardon. Po nějakých další čtvrt hodince se zhasne v té hlavní budově. Takže vlastně celý to náměstíčko, celý to okolí, i kde se nacházíte vy, je zahalený tmou. Slyšíte jenom lesní tvory, lesní ptáky. Antony, ty pár z nich vidíš, jo? Některý, jak se tam pohybujou, který si tě nevšimli třeba. Vidíš tam králička, který poskakuje. Pak si tě všimla. Začíná někam zdrhat. Všichni tam takhle sedíte. Když QT ty v jednu chvíli, jak kdyby tě zamrazilo, protože uslyšíš v hlavě hlas.
ten hlas je známej. Je trošičku se klepe a říká: pane Cutie, omlouvám se, ale potřeba bych se s vámi sejít. Můžete vyrazit za 15 minut směrem po cestě do lesa? To zrmeno zářiví. Mám zavolat kamarády? Říkáš? Můžu mu odpovědět, ne? Jo, to říkáš jakoby takhle v hlavě. Ne, přijďte sám. Je to nutnost. Je to bezpečný? To je určitě další. To nemohu zaručit. Já vám věřím. OK. To je jediné, co se stane. Vy stále všichni čekáte. Ty chceš nějak reagovat, nebo ne? Chci. OK. Ale... Než půjdu, já půjdu okolo toho Amerikána? Nebo někoho? Zřejmě ano, vlastně... Potkáš se s tom Amerikánem, který jako kouká, že jo, takhle, když se chceš plížit, když se budeš plížit, tak se možná vyplížíš tomu Amerikánovi. Přeseš kousek za ním v senu. Přesně. Možná se zvládneš vyplížit i Brindalovi, protože ten ví, že je nad váma. A těžko říct, kde v lese zmizel Anthony. Jo, já jsem chci jako vyplížit, nebo chci oslovit to Amerikána. Počkej, koukám. Právě jsem dostal hodně znepokojící zprávu. Slibte mi, že mi budete důvěřovat. Prosím. Jakou zprávu? Od koho? Proč je důležitá? Proč ti mám věřit? Kdybych se za 20 minut nevrátil, tak běžte do lesa. Ale jinak ne. To se mi nelíbí. A kdybyste z lesa slyšel hodně divnou sojku, jako... Tak to jsem já a volám o pomoc jako sojka. Co se děje? Já vám nemůžu říct víc. Spolehám na vás. Od koho je ta zpráva? A věčné duše, já do toho! Počkej. A tak se začne nervózně, jako fakt. Já se moc omlouvám, já bych vám to strašně moc rád řekl, ale já nemůžu. Bacha na ty koně, co piju mlíko! Prostě tě chytnu. Jako, jakmile vidím, že je pohyb ode mě, tak když ho chytnu. Já se chci vymanit! Hoď na grapple, ty hoď na atletiku nebo atletičnost. Ty na atletiku, Tome. Plus no nebo nula. To je čistých 20, braško, fuck off! Vytrhne se ti a... Mizím ve tmě. Máš míň. Jo? A utíká. Chceš běžet za ní? Stůj! Já se vrátím! Stůj! A už běží. Běží za ní? Vyrazím, no. Jakože minimálně vyběhnu spoza... Okej, okay. Cutie, kam běžíš? Chci jít do lesa, ale jestli si dokážu všimnout jako ještě se svojí percepcí, takže mi následuje, tak já bych říkala... Určitě slyšíš za svou řečení železní zbroje. Dominikáne! Teď jsem vás poprosil o laskavost. Tak mi aspoň něco řekni. Řekl jsem, že si vám můžu věřit. Kurňa, ty kázala, co to žijou ty koně. Ale já ti věřím, ale řekni mi aspoň něco. Od koho je ta zpráva, nebo co se děje, možná tam dělá. To je to tajemství. A já ti nemůžu tak nechat jít, co když se něco stane, jak tě budeme hledat, ty prostě nikde budeš. Ty budu zraněná sojka. Já to zvládnu. Tak mi dej aspoň něco, podle čeho tě můžu najít, nějakou informaci, něco mi strč. Dám ti pípu. To mi moc nepomůže. Pípa ví, co jsem určitě slyšel. Pípa, slyšel jsem, že... Bla, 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 bla. Pípa to ví. Ne, pípu si nech u sebe, ať tě ochrání, když je to ničitel, ale... Řekni mi něco, se prostě najednou sebereš a chceš zdrát, to není prostě normální, a proč tu šeptáme, sakra? Protože nás slyší ty kone! No to je jedno, prostě... Chceš, abych ti věřil, že půjdeš prostě někam do lesa, sám, uprostřed noci, když tady máme připravenou nějakou akci? Jo. Hele, úplně v pohodě, kdyby se cokoliv stalo, já se vždycky můžu proměnit. Třeba v tu obří opici, přebere mi někdo, že jsem obří opice, nikdo na světě, nikdy. Řekni mi jednu informaci, buď proč tam jdeš, nebo kvůli komu tam jdeš, nebo... Něco. A myslíš, to je pravdivá informace? Jenom, že třeba houby teďka určitě rostou, jsem slyšel, že jsou moc dobrý v jídle. Ale já fakt musím jít. Důvěru. Já jenom... Chci, abyste viděl, že odcházím, aby to nebylo úplně tajemství, ale to je celý. Ale já vám to řeknu hnedka potom.
tu? Chci si QTho prohlídnout něčím, něco, co na sobě určitě má, co bude těžko sundat. Pároží? A to je součást těla, já myslím něco jiného. Abych na tom použít locate object. Okay. Pohány v kámu. Já právě teď jako papučky mě napadají, no. Ale štít. Ty můžou zmizet. Štít, no a ten přibude přendovat zřejmě se zad do ruky. Můj náhrdelník. Může to být nějaká součást jejího brnění, dejme tomu. No, náhrdelník se dá strhnout. Možná nějaký nátepníky kožený, to asi bude nejrozumější. Prsten. Jo, jasně, prsten ještě nejduší. OK. Jo. Ne, jenom o tohle myšlo, abych si jako vyjasnil nějaký co dělat, jako to. Uvědomil se, který to jo, je. Jo, přesně tak, prohlídneš. Okay. OK. Všechno bude dobrý. Jo, ruku na to. Jo, jasně, že to bude dobrý. Vidíme se za chvilku. No to. Pacha na ty koně. Můžu být neuvěřitelně nebezpečný. Neřeš koně, jestli se mi do 15 minut se mi neozveš, tak mě uslyšíš ve svý hlavě. A očekávám, že mi odpovíš. Jo, to asi jo. Znepokojeně odcházím, ale cítím, že mám když tak pick-up s zádama, takže všechno je v pohodě, nic se mi nemůže stát. A s tímhle lehce odvážně, ale pořád velmi, velmi znepokojeně, tak jdu do toho lesa, kráčím do lesa. Kročuješ teda po hlavní cestě? Jo. Okay. Ona je daleko žádné instrukce, takže já prostě jdu. Řek po cestě asi nějak. Asi zahlídneš QT, jak pokračuje směrem do lesa. Chceš na to reagovat? Ty vole, sojky. Anthony. Já jsem jdu na záchod. Do lesa. Já mě bolí zadek. Pípa má ráda žížely a já tady v lese jsou nejhlubší žížely. Štěvnatý. Nejštěvnatější žížely, co jsou hluboko v lese, v zemi. Mám to chápat, takže mi nechcete říct pravý důvod, proč jdete hlouběji do lesa. Jde to poznat? Tak trochu. Tak na tom se domluvíme. Tak asi ano. Kdybych se dlouho nevracel, tak to Amerikán pro mě přijde. Já jsem mu to říkal, to není jako, že... Přijde všichni. Jo, děkuju. Já budu taky svojka. Takhle, trpící svojka. Jo. Děkuju. Držte se. Bacha na koně. A pokračuju dál. Mhm, okej. Okay. Má vás poprosím, abyste všichni odešli tady v tu chvilku. Já bych jenom ještě chtěl říct jednu věc, že od téhle chvíle úplně kašlu na ty mlíka a koukám jenom do toho lesa. Jenom za QT a celou dobu prostě jenom koukám tam. Secret time! Joj! Můj první samotnej! Asi, nebo ne, nevím. Pokračuješ tím lesem. Pokračuješ zhruba 5-10 minut. Tím lesem, než vůbec na cokoliv narazíš. Vlastně ta cesta je docela velká, takže na obě dvě strany jsou třeba 3 metry, 2-3 metry na jednu stranu stromů, na další stranu stromů, ale pokračuješ tím lesem. Když uprostřed cesty vidíš tady v tu chvilku zády k tobě jasně postavu Zervena Zářivýho. Vidíš jeho velký paroží vlastně, nebo jeho rohy, jeho brnění na sobě, vidíš jeho palcát u boku. Vlastně ne, palcát má právě před sebou, je o něj opřenej a je na koleni klečí tadyhle v tu chvilku. Ty k němu přicházíš, dojdeš na nějakých těch pár metrů, který jsi schopná vidět vlastně v noci, že jo? Když se tam takhle nachází. Drobně světelkuje v noci, že jo? Zrovna zářivý září. Jakmile k němu dorazíš, tak on stále jako k tobě otočený zády, tak říká: děkuju, pane QT, že jste mě vyslechl. Jeho hlas se třese, jako je nervózní ten člověk. Zvedá se a otáčí se směrem na tebe. Je bledej, stejně jako když jste ho viděli vcházet k doktorovi Perifedrovi. Jste sám? Jak jste se dnes měl, pane QT?
Trávil jsem moc hezký den s kamarády. A bojoval. Učil jsem krávy bojové taktiky. Že když bere svoji zbraň, tak se mu lehce třese ruka. Tadyhle v tu chvilku otáčí se směrem na tebe. A vy? A nepříliš. Rozlídne se takhle jako kolem, všude okolo sebe v tu chvíli. Pane Cutie, musím vám něco říci a potom vás budu muset o něco požádat. Ovšem, vězte, že ta volba je čistě na vás. Chtěl bych vám ospravedlnit své chování. Zapletl jsem se se špatnými lidmi. Jíže tady v tu chvilku mu teče slza po tváři, kterou rychle utře, aby to nebylo vidět. Potom, co se Trent Ikiton setkal s tou dobrodružnou skupinou a byl uvězněn, přišel jsem o práci, to asi víte. Ale už jsem se vám nesvěřil s tím, že první, kdo mi nabídnul další práci, byl jeden muž z Rexcentra. Jmenoval se Reginald von Becker. Jeden z jeho strážních byl zraněný a potřeboval okamžitou pomoc. I hned mě vyhledali a já jsem jim přispěchal na pomoc. Vyléčil jsem toho muže a pan Becker se mnou byl spokojený. A pak jsem mu přislíbil, že pokud bude chtít, tak s ním budu dále spolupracovat. Uvedl mě tak k jedné milé, opravdu milé starší dámě. A nebudu vám hát, nabídla mi obrovské množství peněz. Mnohem větší, než jsem kdykoliv viděl u Trenta Ikitona. Za podobné věci léčil jsem. Netrvalo to dlouho. Bylo to posledních pár týdnů. A dělal jsem vlastně to samé, co jsem dělal u Trenta Ikitona. Léčil jsem zraněné a snažil jsem se dělat, co jsem mohl. Nedíval jsem se na to, koho léčím nebo proč. Ale chápal jsem, že to asi bude na podobné úrovni jako práce u Trenta Ikitona. Neptal jsem se, o co šlo. Následně mě vyslali za panem Waldorfem Perifedrem. Jsem do Port Damali. Dostal jsem úkol sehnat někoho mně podobného. Léčitele. Někoho, kdo se vyzná v náboženství. Někoho, kdo se vyzná v nemrtvých, v mrtvolách, v duchách. Aby se vydal do Tusoy. Já sám jsem se tam raději nevydal. Vzhledem k mému věku, ani to po mně nebylo vyžadováno. Zřejmě všichni chápali, nebo ta starší dáma chápala, že mé místo je ve městě mezi lidmi. A pak jsem se setkal s vámi. Velice blízko Port Damali, vzpomínáte si na to. A zjistil jsem, co vy víte o akcích v Tusoy a co se tam děje. Zjistil jsem, že aspoň vy si myslíte, že Myriada podniká svou práci v Tusoy. Proto jsem se také rychle vydal za panem Perifedrem. Proto jsem zjišťoval u pana Perifedra, co zatraceně jsme. A ano, zjistil jsem, že společnost, pro kterou celou dobu pracuji, je Myriada. Největší zločinecká organizace na celém kontinentu. Proto mé chování předtím u doktora a následně u toho hokynáře Trauta bylo takové, jaké bylo. Nevěděl jsem, co mám dál dělat a nechtěl jsem na vás tuto informaci vyvalit. Hned na poprvé, hned v tu chvíli, kdy jsme byli u pana Trauta. Vrátil jsem se tak zpátky do Rexcentra a konfrontoval starší paní, tu starší paní. Paní Iris. Ovšem, jakmile jsem ji konfrontoval a zeptal se na všechno, co se dělo, tak to teprve začalo. Její kouzelníci mě chytili a začali zjišťovat, odkud všechno vím, co vím.
A vidíš, že teď v tu chvíli, jako kdyby jeho postavení bylo ne zlomený, ale svázaný nějakým způsobem, jako kdyby prostě on sám se svazoval svým postavením v tu chvíli. Vy jste řekl věci o nás? Ano, ale ještě předtím přišel on. Vím jen, že mu všichni říkali pan Zlato. A proto jsem teď tady. Po rozhovoru s tím mužem jsem se dozvěděl, že Myriada jde po jsoucnech neumírajících. A já jsem nyní součástí Myriady. A to je, o co teď jde, pane Cutie. Já nechci, aby se z toho stal nějaký problém, aby se z toho stal masakr. A ani já, ani vy nechceme, aby někdo přišel k úhoně. A jak on sníží hlas, hlasitost. Myriadě jsem řekl pouze o jednom soucnu. Takže, pane Cutie, pokud se teďkon dobrovolně vydáte se mnou, nebude potřeba, abychom se vydali ke skupině dnes nebo kdykoliv jindy a snažili se najít další soucna. A na co je chtějí? To mi pan Zlato neřekl. Co si o tom myslíte? Na mě je nyní určitý tlak, abych ta jsoucna navrátil. A buď to ta jsoucna se k Myriadě dostanou společně se mnou, nebo někdy později beze mě. A pokud, pane Cutie, vy v tuto chvíli půjdete se mnou, tak nemusí dojít k žádnému dalšímu zranění. Nemusí se stát nic horšího. Je možné, že Myriada chce jsoucna pouze proto, aby je měla ke své dispozici. Ale to umřel? Nevím. Nevím, co Myriada se jsoucny chce. Ale vy to víte, že umřu. Nevím. Mrsknu po něm tu kuličku, co mi jednou dával. Omlouvám se. Nechtěl jsem, aby to došlo až sem. Nevěděl jsem, proti čemu stojím, když jsem paní Iris konfrontoval s tím, že nechci pracovat pro Myriadu. Jste nám to řekl, tak my bychom se nikdo nezlobil. Jak jsem řekl panu Tomerikánovi, nyní nebylo jednoduché v tu chvíli s vámi komunikovat. Sklopí hlavu taky v tu chvíli. Vidí, že u brady má několik slz, který odkapávají. Nejsem zde proto, abych vás bral nějak násilím. Doufal jsem, že kdybych jednou všechny opustil, tak třeba kvůli tomu, že jsem našel farmu zvířat, o který se budu starat, anebo jsem se konečně stal vraždící robot, ale pokud se se mnou nyní rozhodnete odejít, ochráníte celou skupinu. Nedokážu říci, kdyby
jste se vrátila, jak dlouho bude trvat, než vás Myriada kontaktuje a než se vás pokusí najít. A oni vědí, že jsem to já? Ano. Jestli... Omlouvám se za to. Je mi to líto. A nemůžem sehnat jenom jiný součne a dát vám ho místo mě? Domnívám se, že Myriada by stále šla po tom, co je ve vás. Myriada jsou žebaři. Takový bysme určitě zmlátili s klukama. Co když ne? Můžete to vyzkoušet. Můžete se rozhodnout, jakkoliv chcete. Chtěl jsem vám pouze dát tu možnost a omlouvám se, já budu ten, kdo bude trpět za své chvíli. Neměl jsem sem chodit. Omlouvám se a otáčí se k tobě zády tadyhle v tu chvilku a dívá se na nebe nejdřív. Ví, že vydechuje, ramena se mu hejbou. Taková zrada za ramene. To jsem nečekal. Neměl jsem jinou možnost. Neměl jsem v tu chvíli jinou možnost. Když mě pan Zlato konfrontoval, neměl jsem žádnou jinou možnost. Ta zrada samotná tak bolí, že stejně ani nevím, jestli ještě chci žít. To je tak otravný pocit. Ale... Já ani nemůžu odejít, oni by mě hledali, oni... Oni by mě hledali a to přinese jenom větší chaos. Když jim ani neřeknu, kam jdu. Na nějakou dobu jim to zachrání život. Pak už je to na jejich rozhodnutí. Se otáčí zády, no jak je zády k tobě, tak se otáčí takhle jenom bokem. Jak říkám, já vás nenutím. Pouze říkám, že pokud nyní neodejdete, následky mohou být mnohem horší. Na to mi čestná rozmyšlená? Jak chcete. Popojde jenom pár metrů. Já nemyslím pár minuty němu. A... Vrátíš se zpátky. Jak dlouho? Obávám se, že příliš času nemáme. Aspoň do rána. Kolik je tvoje pasivní perception? 18. V tu chvíli slyšíš, jak ve stromech se hne listí, jako když nějaký dřevo narazí na další dřevo. Vlastně kousíček od tebe. Co to je? To je to. Zkusím se rozlíšit. Pojď na perception teda. 19. OK. Přímo nad tebou, na obou dvou stranách, se nachází nějaký dvě osoby na stromech. Přímo jako, když se rozlídneš, tak je vlastně cítíš. A zřejmě jich je tady víc. Těžko říct, jako protože slyšíš i z jiných stromů pohyb. Nedokážeš je spočítat tady s tím číslem. A vidím, že jenom jeden z nás přišel sám. Omlouvám se. To fakt pomáhá, no. Páni, co jsi říkal, že druhý život je dár, když jsem poprvé umřel tak brzo. Že třeba zvládnu s tím druhým něco nadělat, ale místo toho jsem dostal bodanec dozad od někoho, komu jsem tolik důvěřoval, to je milé. Je stále možnost, že Myriada vás pouze chce vlastnit. Můžu mě zavřít do klece a píchat do mě. Nevím, co zamýšlí. Nemůžu aspoň kamarádům ještě pomoct s nakopáváním zadku pár koňů a rozloučit se s nima a říct jim a Zermeno si kámoš. Ten by nikdy neudělal žádnou svinárnu a... Mluvám se, že to je právě něco, co nechci dopustit.
A Zermenos řekl, že ví, kde je můj otec a že spolu za ním rychle pojedeme a nemusí to být pravda, ale aspoň se mě nebudou bát. Víš, jak Zermenos pláče tadyhle v tu chvilku. Já se omlouvám. Oni vás už nenechají odejít. A. Jsiš natahování těti na stromech. Hoď na perception, kolik jich zhruba je. 23. 23? 6. Pipu jsem nechal Amerikánovi. Tady tu chvilku, když se podíváš na Zermena, naprosto bledej, slzy v celém obličeji, když se mu třesou obě dvě ruce. Vytrhnu z deníčku jednu stránku a napíšu tam ošklivýma písmenkama. Nehledejte mě. Jsem se Zermenem. A položím to na zem. Okay. Tak dám. Vytvořte ten teleportační kruh. Řekne. Slyšíš několik pohybů ve větvích. Pár mužů, jak se přesouvá. OK, asi pozve ostatní. Jsem tady v tu chvilku. Amerikáne, stále sleduješ ten východ směrem do lesa, nebo z lesa. Vy dva mezi tím sledujete ty les a ty sleduješ asi to mlíko? No, jako mlíko a v okolí, prostě okay. Všechno. Sledujete vlastně všechno, co se tam děje. Slyšte drobný chrápání pana Ivona. Tome QT se nevrací po 15 minutách. Slyším Zojku? Ne. Čár do lesa. Ok. Jasně, slyšíš brnění, který se hejbe pod tebou, běží směrem k lesu. Anthony, ty to samý v tu chvíli. Cink, cink, cink. No, něco vidí. Ok. Skačím a běžím jako s ním, že jo? Jako v něčem tomhle nevím, jak předpokládám, že utíká za něčem, co to... Běžím do lesa, pokračuju po nějaký ty cesty, co tam je. A... hned co vběhnu do toho lesa, tak kouzlím locate object na prsten. Kolik je 1000 stop? Jo, 1000 stop. A kolik to je? Držím to 10 minut, takže to vykástím hned, jak vlezu do lesa a prostě to držím a běžím dál. 200 metrů. A já jenom kdyby doběhnu, tak s mečem běhnu, že něco kasíš, tak co kde, co to je? QT. Zhruba 200 metrů podle naší škály, jo. OK. Běžíte teda dál. Kouzlíš za běhu tadyhle v tu chvilku. Jak dlouho to kouzlo vydrží? 10 minut. 10 minut. OK. Po 10 minutách, jsi to kouzlo hned na začátku při běhu do lesa? Jo. OK. Po 10 minutách, který běžíš, tak na konci cítíš drobný tik daleko ještě před tebou. Kouzlím to znovu. OK. Kouzlíš to znova a cítíš ten prsten. Nachází se kousíček v lese, směrem, ale furt jako směrem po cestě. Zřejmě ale kousíček jako od cesty, to vypadá. Běžím k tomu směru. Běžíš k tomu kam běžíme? V tom směru, vy běžíte za ním? No já běžím celou za ním, protože nevím, já furt si myslím, že hledá, hlídá něco, okay. Jako po čem jdem.
běžíš a najednou v tu chvíli to zmizel. Tvoje locate object. Po dalších 50 metrech, co si uběh. Běžím furt tím směrem. Běžíš furt tím směrem. Běžíš. A rozlížím se, jestli okay. Cokoliv uvidím. Hoď na perception. OK. Do 60 stop okolo tebe. Crit. OK. Běžíš ještě chviličku. A vlastně běžíš lesem tadyhle v tu chvilku, jo. Jakmile běžíš tím lesem, tak dobíháš na takový malinkatý palouček, jo. Je to zhruba 3x3 metry. Ale uprostřed toho paloučku je teleportační kruh. Alespoň jeho zbytek. Co to je? Jasně to poznáš, viděl jsi teleportační kruh už několikrát. Antony taky dobíháte všichni za tom rikánem. Tome! Jako, Brynale furt jako tak nějak ve střehu, co se jako děje, nebo co může nás vyskočit, koukám zleva doprava. Vidíš, že to rikán tam prostě jako padne na kolena, takhle si chytne hlavu a absolutně nevnímá. Co se mu stalo? Něco ho posedlo? Kjotý. To by taky zajímalo, sakra, kde je. A tak nějak tam začnu jako kroutit, jako kroužit a koukat jako ven. Okay. Kdyby něco jako nás mohlo jako jít nebo to. Hoď na perception. 8. 8? Vůbec nic, no. No, ale lídám prostě. Mm. Noční ptáci jenom. Jak to se děje? Kjotý je pryč. Jak se zdá? Jak pryč? Zrstáš místo dole, ne? Ne. Tome? Procházel okolo mě, zašel ho už do lesa. Kdy? Co? No, krátce potom, co jsme... Krátce potom, co se zase mělo vlastně. Uděleně brzo. Proč? To nechtěl říct. Takže tohle... Jo, to je... Takhle vypadá teleportační kruh, nebo spíš to, co z něj zbyde po použití. Pálená křídla magií. Tak mu zavolej, Tome, pošli zprávu. Tak mu je v nebezpečí třeba, nemusíme něco dělat, tak... To Amerikán se jako zvedne hlavu a poznává ty pohyby rukama, že kouzlí se Nick. Kouzlíš ho? Jo. Vyletí to kouzlo směrem. Pokračuje zřejmě tímhletím světem. Aspoň jak to cítíš, nemusel si prorazit tu vrstvu světů. Nicméně jako kdyby narazil do nějaký bariéry. Je to jiná bariéra, než když si zkoušel kontaktovat Antonio nebo Charlotte. Dokážu zhruba poznat, jako v čem ta bariéra spočívá, nebo tak? Mm-hmm. Je to kouzlo protekce proti takovéhle magii, ale ve větším slova smyslu, jakože nějaká třeba oblast, která by tím byla zastíněná, nebo něco podobného. Dá se zjistit z toho kruhu, kam ved? Můžu to zkusit. No, nepoznáváš ho. Kdyby si poznal ty, který si už někdy viděl, ale ten si už životě neviděl. Jakože víš co, nejde poznat, kam vede, když nevíš. No, chvilku okolo toho chodím a snažím se najít třeba jako aspoň nějakou drobnou třeba jako něco. No, oni mají společní kombinace těch run, ale prostě ten závěr toho je vždycky jiný. Podle toho, jestli jedná o Zadash nebo o Rexcentrum. No, tam musím ten kruh přečíst, že stejně celý, abych došel až k tomu závěru, který zjistím, že neznám, takže... Nevím, kam vede to, ale kruh jsem ještě neviděl.
třeba tady nechal někde nějakou zprávu. Nebo něco, můžeme se prohlídnout. A začnu tam prostě prohledávat, mm-hmm. jestli je to palouch, tak prostě okay. někde v trávě. Na survival. Na survival. To bude špatný, to bude špatný. No. To je 7. 7. V okolí toho palouku se nacházejí vlastně jenom stopy. Zejména vaše, ale evidentně i nějaký další, který tam pošlapali trávu a hlínu. Ale jinak žádný jako dopis, žádný znamení, nic, prostě vypadá to, že prostě něco tam přišlo, pohybovalo se. A... Nic nevidím, jestli si něco, něčeho všimnete vy, tak... Asi směle do toho. To rozlídnu kolem sebe, no. Okay. Hoď na ten survival, tady v tu chvilku nám pomůže nejvíc survival. 18. Prohledáváš ten samotný drobný palouček. Narazíš na dohromady osmery stopy. Jedny z nich jsou rozhodně cutie, který míří k tomu samotnému obrazci. Ty jedny z těch šesti, těch sedmi dalších, se pohybovaly v okolí toho kruhu. A jedny z těch sedmi, druhý z těch sedmi, se pohybovaly v blízkosti cutie. To je, co tady s tím hodem dokážeš najít. Nicméně pokud QT nechal nějakou známku, tak to bylo dřív. Dokážeš sledovat, odkud ty stopy přicházely. Zřejmě teda z cesty, ale... A zbylý stopy jsou naše. A zbylý stopy jsou vaše. Ale kromě nich jsou tam ty osmery teda, jo? Jenom bych to uvedl na pravou míru. Kromě našich jsou tam osmery. Ano, jo. Vlastně bylo tam celkem 8 lidí a z toho tady ty 3 identifikujeme. Ano, jako přesně, to bylo. Přesně, no. S tím hodem. 5 lidí tam bylo prostě ještě někde nějak mm-hmm. kolem. Mm-hmm. No ale teď se musíme vrátit, nebo teď jsme tam jako udělali konflikt a přijde tam vlastně nějaký příšerák, nebo já nevím co. A ozval se ti, nebo říkal něco, nebo... Nemůžu se s ním spojit. Je to stejně jak s Charlotte. Prostě to kouzlo tam dorazí. No. Běžte zpátky. Já projdu tu cestu, jestli tu QT něco nenechal po cestě. Já musím jít s tebou teďka, jako jestli tady bude nějaký příšerák běhat, nemůže, nesmíme se rozdělovat, teďka to není moudrý. Ale necháme nechráněný ten dům. Radši dům než nás. Vyrazím, no. Po cestě zpátky. Okay, po těch stopách, teda zpátky na cestu. Mhm. Hoď ještě jednou na survival. Asi s výhodou, protože víš, jako, kterým směrem míří. 26. OK. Pokračuješ po těch stopách, vlastně prakticky nejkratší cestou. Kjutiny a ještě jedny vedou na tu cestu. A potom těch šest se odděluje. Oddělují se tím způsobem, že troje vedou směrem víc doprava, někam spíš do stromů, na kraji jakoby cesty třeba. A další vedou na druhý kraj cesty. Nicméně, potom, co se tady ty všechny stopy oddělí a ty dvoje jdou doprostřed cesty a přímo jako na tu hlavní stezku, jak ta stezka je poměrně široká, to je třeba, když jste uprostřed, tak je to 3x3 metry na každou stranu, něco podobného, jo? No 3 a 3 metry na každou stranu. A pak už jsou ty vysoký stromy. Jak se dostaneš doprostřed té cesty, stejným způsobem, jako vedly ty dvoje stopy, kjutiny a ještě jedny, a tam na zemi najdeš papír zmačkaný. Otevřeš ho a na něm je napsáno, nehledejte mě, a jsem se Zermenem. Cute. No. Zermenem? Rozvolej mu. To nebude fungovat, jestli je se Zermenem. Ale... To kouzlo, co jsem poslal, narazilo do nějaký bariéry. Ale nebyla to bariéra jako
kolem QTho, ale bariéra kolem prostě nějaký oblasti. Ale podle těch stop to vypadá, že QT se Zermenem se sešli, pokračovali po cestě. Pak se k něm přidalo 6 dalších lidí. Buď to bylo přepadení. To bychom podle mě poznali. A nebo, což je ta horší varianta, tam ty lidi byli se Zermenem. Naposled byl divný, no, ale proč by... Ale když QT napsal tohle, tak... Je asi v pohodě, nebo... Co můžeme dělat? Nic. Věřit QTmu a věřit Zermenovi. No pojďme zpátky na to. Tady asi už nic jiného stejně nevykoumáme. Ať aspoň... Jen teda... Vy jste říkal, že... QTho stopy vedou k tomu kruhu. A že tam byly ještě další stopy. A ty vedly taky do toho kruhu? Už jste tam chodili okolo toho kruhu všichni, takže zřejmě ano. A jen jestli třeba náhodou nejsou ty zbylí lidi ještě někde tady v lese. Po tomhle... to Amerikán zašle taumaturgy. Mm-hmm. A strašně odplit zařve. Pokud jste ještě někde tady, vy, co jste přepadli mýho kamaráda, tak sem přijďte, protože jestli si vás najdu, tak vás naporcuju na malinkatý kousíčky. Ve vašem vlastním zájmu se mi ukažte a možná přežijete. Mm-hmm. Rozezní se to tou krajinou. Ta hromová vlna téměř, jako když je to prostě jenom prakticky se začnou hýbat stromy, že jo? Jenom tak se rozezní ten samotný zvuk. Android je asi nejvíc jako s pasivním vnímáním okolí tady dle toho. Tam nedošlo k boji. Na tom místě rozhodně nedošlo k boji. To má já jen... A nemyslím si, že to bylo přepadení. No, na jednu stranu... Možná to zní hrozně, ale možná by přepadení byla lepší varianta, protože by to prostě znamenalo, že ho musíme najít. Ale tady na Brindle, že to poznáte taky, tady se nikdo neporval, tady nebyl žádný boj. A nemyslím si, že by QT šel jen tak jako, že by šel bez boje. To je pravda. Kdyby byl nějaký boj, uvidíme zapálený stromy a kytičky kolem. Ale QT je dobrák. Jestli to byl Zermenos a chtěl s ním mluvit, QT mu věřil. A jestli se tu objevilo 6 dalších chlapů, byla to prostě nějaká past, tak QT by se Zermenem šel, protože by mu věřil. Když jsme ho viděli naposled, řešili jsme, že to je jediný člověk, kterýmu my věříme. A zatím ještě nemám důvod mu nevěřit. Poslal očividně nějakou zprávu k QTmu, ten za ním šel, zmizeli beze slova. Nechali vzkaz. Zmačkaný na zemi. Ale psaný QTho rukou. A co když prostě... Chce prostě Zermenos jenom chránit... Potom, co několikrát řekl, že vůbec neví, jak... na QTho reagovat, protože popírá jeho bohyni. Třeba zjistil něco víc. Třeba si to srovnal.
Nebo tak můžeme zkusit se zeptat ještě nějakýho jinýho mudrce, nějakýho, nevím, co... Jusa? Víte co? Můžeme se ještě v rychlosti vrátit na ten palouk a já si překreslím ten kruh. To jsi ještě neudělal? Ne. Jsi překvapený. Normálně, no, já si potřebuji překreslovat kruhy. Ah, ale jo, překreslím si ho, třeba najdeme někoho, kdo bude vědět víc. Tak ale pojďme rychle, mám furt blbý pocit, že jasně. Se něco může tam... No, můžete jít napřed, já vás duženu. Asi jo, asi tady fakt nic nehrozí. Potom to zařval, tak už by tu byli. Jo? Můžete jít zpátky k domů, já za chvilku přijdu. Ale mákni. Jasně. Nebojte se nic, Brindele. Jako vítr. Jako vítr za bouřky. Já jsem byl klidně předtím, ale děkuju. Zkus zavolat někomu ještě mocnějšímu, třeba bude vědět. Zermenos naposled přišel o zaměstnavatele, protože Ikitona, ten prostě už je svržený, takže Ormit, Jusa, pro koho by mohl dělat? To nevím. Pokračuje to Tomerkán tiše. Okay. Tomuto. A se jako Brindel jako obecně furt jako se snaží hledat nějaký jako nápady, nějaký jména. Jasně. Jasně. Asi to jako samozřejmě bezvýchodný, takže jako to je třeba. Jen to nepřekreslíš si to. A vracíte se všichni zpátky k té samotné budově. Přicházíte k té budově, alespoň vy dva. Kam míříte? K mlíkům? Přímo? Mhm. OK. Ale jako jakmile čím víc jsme blíž, už to zase chci víc jako vnímat to okolí, mít toho doma, víc poslouchat, koukat. Jako počítám s tím, že jdeme do nějakého průsebu, může přijít. Přicházíš okolo vlastně tý stáje a teďkon budeš koukat za roh, kde se mají nacházet ty kýble. A koukneš, je tam půlka. Půlka těch kýblů a ty na parapetu jsou, ty talíře jsou všechny prázdné. Vlastně tady v tu chvilku najednou vidíš, jak z ničeho nic se jeden ten kýbl tam objeví. Prázdnej. A už asi 6 kýblů se takhle objevilo. Ty, který tam chyběly, tak se objevily zpátky. A předtím jako stojíš, tam říká, ty stojíš vedle Brindela, jako jsi zamyslený, štranej si se sám v sobě. Ale oba dva vidíte. A to koukám a tam tomu říká na facku. A jakože fakt jako slep. Starej, zazadu facku. Teď fokus. Něco se děje. No to si meč. Já začnu kouzlit. Co začneš kouzlit? Call lightning. Call lightning? OK. Na jaký prostor? No, kolem těch kýblů. Kolem těch kýblů? Takže nad váma se najednou začne formovat bouře. Která vyloženě projektuje to amerikánovou aktuální náladu. OK. A prostě tam sešlu blesk. Do toho prostoru. Do toho prostoru? Kolem těch kýblů. Blesk najednou z čistého nebe, no ne z čistého, z před chvilkou čistého nebe, který rozstřelí všechny ty kýble, které ještě před chvilkou v sobě měli, že jo, vlastně to mlíko a teďkon už nemají. I ty, kteří v sobě tady v tu hulku ještě mlíko měli, takže teďkon se vystříhne to mlíko všude v okolí. A nic se nestane. Nic víc se nestane, no alespoň nic víc není zřejmého tady v tu chvilku. Co, kde je tam Majro neviditelný? Ne, já nic neříkám, já čekám, co se bude dít. A slyšíte bučení krav, Farcraft, jak on přijde takhle jako prakticky vedle vás a čumí na to. Koukají na to mlíčko taky. Já jsem začal jako tam, kam udeřil ten blesk, jako procházet tam procházet? A s tím mečem jako furt jako připravený, kdyby poza rohu cokoliv něco to, tak tam zkouším trošičku jako máchat, takový to, když mácháš loučí, Co to samý děláš mečem? Na nic nenarazíš? Mlíko rozlitý po celý podlaze, nebo minimálně tam po té zemi.
kýble některý rozbitý, některý úplně na třísky. Co to znamená? Možná by se měl zkontrolovat ty vevnitř. Tak naskočte, já... No, já tady mám trochu práci. Tak to drž, já se tam jdu podívat, ale šlo mi o to, aby tady někdo zůstal, dobře, jdu se tam podívat. OK. A já tam čekám jako... Uh-huh. Zase myšlenka má trochu jinde, ale připravený prostě, jak uvidím, že se něco hne, tak tam se slad blesk prostě. OK. Samozřejmě kromě Antonyho. Přímo na tebou je teďkon ta bouře. Vrindale, vrazíš dovnitř nebo otevřeš? Jako první jde o to, jestli něco slyším. Hoď na perception. To je vlastně jako asi to, mm-hmm. co o tom rozhodnej. 19 na kostce, takže hodně. 24. Hustý. Přicházíš, no obcházíš tu stáj, když zepředu k tomu domu. Slyšíš furt jenom drobný chrápání pana i Ivona. A přicházíš ke dveřím a neslyšíš nic. Vůbec nic potichu, okay. Že tam otevřeš potichu a uslyšíš tu chvíli pohyb lidí, jak se některý lidi jako převalí, když někdo vejde dovnitř a oni uslyší nějaký zvuk, ale nevnímají to v tom spánku, že slyšíš jako, jak vrzne křeslo právě, na kterém zřejmě usnula madam Lexter. A to je všechno. Nakoukneš do místnosti a skutečně v tom houpacím křesle se nachází madam a její syn leží na stole před ní. Na tom dlouhém velkém stole, protože tady není žádná postel. Jasně. V této místnosti, že jsi ustal na stole. Zkusím potichu, abych jako nebudil projít až nahoru. Ok, hoď na stát. 16. Jasně, cokoliv větší než 5 neprobudí. Vylezeš po schodech nahoru a jenom pootevřeš malinko dveře k Ivonovi, ten spí tvrdě, jako dudek. Jdu pomalu, furt stejně potichu ven. Mhm, okej, okay. Vyjdeš ven. A ještě se na té chodbě jako schválně zaposlouchám, jestli jako něco, nebo jako zavnímám obecně, jestli tam jako není něco jinak. Mhm, hoď na perception. Nějaký obraz, špína, kroky, pootevřený dveře, cokoliv, protože je fakt divný, 19. Nepřijde ti, že by se tam cokoliv bylo. Sakra, tady vybouhla $100, kluku, někoho nezbudilo. Prostě byl jako blesk, víš, jako kdyby pršelo, ono vlastně v noci tě taky tolikrát nezbudí. No to blízký, jo. Blízký jsem tam. Ale jsou asi zvyklý tady. Mm. No je pod oknem, no. Drsnej kraj. Jdu pomalu potichu ven, no. Mm-hmm. Já bych během toho, že tam chtěl použít Detect Good and Evil. Mhm, co to dělá? To, promiň, no myslel jsem Divine Sense, ale... Mhm. Divine Sense, jo? Já se ti kouknu, Divine Sense to je... No, Detect Good and Evil. Tak co z toho? Co? Co z toho teda? Prostě můžu detektnout dobro a zlo? Divine Sense teda, jo? Nebo detect good and evil? Ne, Divine Sense. OK. Jasně. Můžu cítit, co chce prokletí. Hmm? Jo. Nic ti nevyblikne tady v tu chvilku. Vůbec nic. Anthony, už se vracíš zpátky? Tady v tu chvilku zhruba. Když se vracíš, tak jenom vidíš, že tam na pozemku lítají blesky. Ne, nad pozemkem jako hřmí. Ne, já je tam posílám. Jo? OK, tak jestli... Jako ne přímo nad sebe, ale jak je tam bohužel jako velká, tak okay. Je na kraji prostě. Tam prostě posílám. OK, jak tam lítají blesky, jak v tu chvíli to asi někoho už zbudí. Ty slyšíš zevnitř, zřejmě pan Ivon jako sakra, to je bouřka. A madam, Samuelku, spí se ti dobře? Jediný jako co slyšíš zevnitř, no. Ano, mama. Jdu ven za Tomem. Mm-hmm. To vidíš, jak tam prostě sedí. To by asi... Nic. Věř, že mě spí. I v té bouřce. Tak co? Přišli jste tady něco? Kam líkou šopit? Když jsme přišli, tak byly vypitý ty misky a
většina mlíka byla pryč. Mm-hmm. A začalo se to tady objevovat prázdný. Jakože pu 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 pu. Hmm. Tak tam Tom poslal blesk, ale nic netrefil. Já jsem to tam prošel, nic jsem neviděl. Byl jsem teďka vevnitř a tam všichni spí jak dudek. Tam mě nezbudil ani ten blesk. Prostě nic. Ale jako mizelo to tu. Hmm. Vrátilo se to. Jak on to ten chlapík říkal, že jo? Že vám poholej půlku vousu, nebo vás budou tahat za pejzy? No. A Tome, asi to můžeš. Během toho, co říkáš, tak to Amerikán trochu jako ztratí kontrolu a najednou ten, blesk třískne prostě do stromu. Začíná pomalinko hořet, pak spadne. V pohodě vyroste novej. Bude novej, jo. Nahoře se otevře okno. A tam je pan Ivos. Co? Kouká dolů přímo pod sebe. Proč je to mlíko vylitý? Co se stalo? Řešíme tu potvoru. Co se stalo? Ještě spát. Kde je? Zavírá tohle v okno a za chvilku bouchnou dveře přední. On vybíhá ven. Ne. A běží k tomu mlíku samotnému a začíná to nabírat do zbytků těch kýblů, který se tam nachází. Proč to furt děláte? My se vám snažíme pomoct. Já vím, ale já to mlíko potřebuju. Na co? Tak až přijde. Ale teď už to... Až... Já nevím. Nevím, co se děje. Nevím, co se stalo. Ale když nebudou mít dost mlíka. Kdo? Já nevím, co to je. A co se stane, když nebudou mít dost mlíka? Jak jsem říkal, voholí mě. Ublíží nám všem. Nám ne. Jen na ně čekáme. Viděli jsme, jak to tu mizelo. Ani nikdo nic není. Můžete tu být navždycky. No to asi ne. Prosím. Vy to vyřešíme. Možná se sem bojí, když tady jste vy. A kdo oni, víte to? Já nevím. A kdy to začalo? Viděli jsme obrázek. 2 roky zpátky vás tady bylo docela dost. Celá rodina. Takhle třese hlavou jako evidentně v nějakém téměř jako šoku nebo něčem podobného. Strohovi, je to tak. Strohovi, to jsem já, ano, Ivon Stroh, jméno mé. Co se stalo? Chceme vám pomoct, tak potřebujete všechno prostě. Se rozlíží všude okolo, dívá se po těch talířích na tom parapetu. Aspoň tohle je v pohodě, aspoň tohle. Prohlíží si ty talíře, tam šahá dovnitř, jestli uvnitř těch talířů něco není. To by snad mohlo stačit pro dnešek. A otáčí se všude okolo sebe. Začalo to jedním talířem. Chápete? Jenom ze zvyku jsme nechali jeden pro kocoura. Ale kocour nikdy nesní celý talíř. Nikdy. A nikdy se potom nevysmíčí celá místnost sama. Nechápete? Nechali jsme talíř za oknem a pak byla celá místnost vysmíčená. Jenže pár dnů na to jsme to tam zkusili nechat znova. A pak znova. A vždycky bylo uklizeno. Jenže pak to přestalo být uklizený. Začal být větší čurbes. Začaly mi vytrhávat vousy, vlasy. Začaly ubližovat dětem, začaly trhat oblečení, tahat z postele, tahat za nohy, za uši. Začaly nám ubližovat, nevím, co to je. Ale když jsme nedali dost mlíka a chtěli furt víc, tak nám takhle ubližovali, lidi začali odcházet, ale já jsem Stroh, já jsem nemohl odejít, musel jsem bránit naše místo, naši stodolu, náš statek. Já jsem Ivon Stroh, bráním náš statek za každou cenu. Chápete? No chápem. Musíme sehnat víc mlíka, jinak přijdou. Musíme tady vyřešit, aby nechodili nikdy. A budou ubližovat. Nebudou, my ublížíme. Jak? No, jak to chcete udělat? Nejsou. Oni nejsou. Prostě jsou a nejsou. Vy to nechápete. Musí být. Nejde proti nim bojovat. Jestli můžou ovlivnit fyzický svět, jestli můžou sáhnout na vás takhle a strknout do těla.
musí jít je zasáhnout. Možná. Ale je to mudro, protože něco říká, je to pravda. To tak prostě je. Já si myslím. Nejvíc. Je to takový, taková jako myšlenka. Vzpomínáte si na toho, démona, jak nám uteklo? Kde? Jak zmizel v těch, kde to bylo? Jak tam měli toho, sovověda schovaného? Ano. Ve Vinici to bylo. No. Když zmizel, tak jsem použil kouzlo, kterým jsem mohl vidět neviditelný. Protože jsem si myslel, že je neviditelný. A říkal jsem vám, že je nahoře u stropu. Ano. A pak jsem na něj vystřelil. A nezasáhl jsem nic. Pak byl v jiný sféře. Protože byl v jiný sféře. To jsem tenkrát nechápal. Myslím si, že tohle bude něco podobného. Problém, který vy máte, není o tom, že neexistujou, ale žijou mimo naší sféru. Moc tomu nerozumím. Nechápu, co tě myslíte, ale když mě pomůžete, třeba se sem Strohovi zase vrátí. Třeba se lidi zase vrátí a budeme na statku žít. To nám jde. Ve štěstí. Takové věci my děláme. Pomozte mě. Pomozte mě. No tak nám říkejte vždycky, co se zeptáme, je to jednoduchý. Možná nám nejvíc pomůžete, když zkusíme zase podojit kravky. A se na co nejvíc mýka, pojďte. Ne. A v tu chvíli už běží k těm kravám. To já ho chytnu. OK, drž ho. No tak, vy to nechápete. Poslyšte. Vůbec tomu nerozumíte. Poslouchejte mě. Dneska v noci už s tím nic neudělám. Potřebuji se na to připravit, ale zítra večer nebudeme dojit krávy. Ani kapku. Budeme, musíme dojít celý den krávy. Ne, nemusíme vůbec, vy nemusíte vůbec nic. Vy si dáte v klidu oraz, sednete si do toho houpacího křesla, který máte uvnitř, a budete se v klidu houpat celý den. Ne, pak nám ublíží. A uvidíte, nikdo se vás ani nedotkne. Pak nám ublíží. Neublíží nikomu. Když tady budete, vy tak možná ne, ale pak jo, pak si na mě smlsnou. Vy tady, jak jste to říkali, nebudete navždycky. To mi nemůžete udělat, musíte mě nechat sehnat co nejvíc mlíka. Já ho praštím, můžu ho praštit? V tu chvíli to zeptáš, tak chce. Tam udeří další blesk těsně vedle nás. Okay. Proč to děláte? Co děláte? Odejdem na štvanej. Ale teď vám chceme opravdu pomoct. A věřím tomu, že jsme schopni to vyřešit za jeden den. Hoď asi ty na persuasion. Přesvědčování, v tom jsem neuvěřitelně dobrý. Jedna. Jedna. To je kritický neúspěch pro záznam. Vy jste možná silní, ale nebudete tady navždycky. Přijdou další. Nikdy je nezabijete všechny. Podívejte se, kolik toho mlíka musím schánit každý den. Nevím nic. Ale tohle to je jediná možnost, pardon. A snaží se tě vytrhnout. Pustíš ho nebo ne? Ne, pustím. Ne, ok, já se ti zkusím, že snaží vytrhnout. Atletiku na tvojí straně? 17. Nejde jenom. Snaží se odervat. Co po mně chcete? Proč po mně? Nechte tě bejt. Ubytování máte zadarmo. Spíme venku, je to úplně jedno. Dejte nám jeden večer. Ne tenhle, ten příští. Máte jich kolik chcete. Ale nechte mě dělat to, co dělám. To právě, že jo? Ne. My je potřebujeme chytit. A jak je chytíte? Teď vám to zkoušel vysvětlit a říkal jsem, že tomu nerozumíte, je to zbytečný. Nechte mě dělat to, co dělám. A tak víte, co bude dělat, tak ať si dělá, co chce. Ale teď nepřijdou. Ale přijdou. Nebo oni to blíko stejně chtějí. A jo, to je pravda. Pustíš ho, spadne na hubu do toho bahna. A běží k těm kravkám, jo? Tak on jak byl rozběhlej, tak nebylo to tvým zaviněním, jo? Prostě. A on běží k nějaký kravce a začíná jí tam dojít. Prostě do zbytku kýble, co tam někde našel. Přemýšlím, co by to mohlo být. A kdo může dělat takovýhle na schvály? Víly mě napadají akorát. To má už. Teď nic s ním neuděláme. Jestli nechci zkusit zavolat někomu z jiných mudroprdů, tak teď musíme jenom věřit, že je QT v pohodě.
Jdu spát, uvidíme se ráno. Rozumný. A vyrazím někam prostě za roh pryč. Okay. Já se ho chci letmo jako hlídat, jen abych věděl, jako kam jde a to jako měl přehled. Chceš se nějak schovávat? Asi nechci, ale nejdu nikam konkrétně, prostě, prostě někde jako to. Někam tam ulehne, jako jo. Na to samotné náměstíčko přesilo tvoje kůly, který jsi tam nastražil. No to ne, já bych chtěl jako chodit, ale ještě jako nejít rovnou spát, ale chtěl bych tam nějak chodit. A použít dva sendingy. Ten první bych chtěl použít Enlí. Ahoj, prosím, kdybyste zaslechli cokoliv o Zermenovi zářivém, či místě, které je chráněné před magií, dejte mi prosím vědět. Životně důležité. Tom. Okay. Ahoj, Tome, ozve se hned. Dobře, ozveme se kdykoliv o Zermenovi uslyšíme. O místech, které jsou bráněné magií, toho může být spoustu. Když se někdo snaží, aby něco bylo chráněno, většinou to tímto způsobem zablokuje. Tím to končí. A druhý se nechci poslat Pítrovi. Mhm. Cutie zmizel. Je se Zermenem. A nevíme, jestli dobrovolně. Pokud bys o Zermenovi cokoliv zjistil nebo slyšel, dej mi vědět. Mm-hmm. Doufám, že jsi v pohodě. Co? Něco jako výbuch nebo nějakou inkantaci ohnivýho kouzla, že jo, nebo něco podobně jako víš, jak by si slyšel, ale dovedeš si ho jenom dokreslit sám. Promiň to, Amerikáne! Korva! Jasně, kdykoliv o něm uslyším, ale teďko zrovna lítám na šutrech! Ten gnom, že je nejlepší část svýho života aktuálně. What a life. Pak to někam bude někam do té kůly s tím harampádím. Tam se nejde nějaký rozbitý trakář a na tom se tam prostě vychydne. Jo, a půjdeš do té, do který jsem hodil ty papíry, nebo do té druhý? Hoď si. To je super. To je moje zvrtáš. 16. Jsou tam papíry. Psaný Antonem. To myslím si, že si vůbec nevšimnu. Jestli je tam vidím a vidím, že jsem nějakým tak, že prostě schrnul. A lehnu si tam. Všude. OK. Já teďka asi vylezu na tu stodolu zase, jak jsem byl předtím. Půjdu tam hlídat do rána. OK. Antony, ty? Já tak jako chvíli koukám na Brindala a nechcete si radši jít lehnout, Brindale? Hodil jsem si pak přes den. S tebem čekat do večera. To je pravda. Nevadí, když se přidám? Co? Nevadí, když se přidám? Jestli chceš, není to asi nutný, asi se nic už nestane. Ale klidně. Vy říkáte, stejně nemáme nic lepšího na práci. Musíme zastoupit QT, no. Tohle vydání bylo stejně lepší. Jdem. Bude to zase o něco těžší, sakra. Já nevím.
jsem asi prokletý nebo co. Jakmile něco začnu vnímat jako rodinu, tak se to vždycky začne takhle. Dřív jeden, druhý. A mně se nic nestane. To jo. Ani jednomu. Jo. Jsi říkal víle, že to jsou, jo? Nevím, možná. Tak snad tím bude vadě fajfka. Můžu to zkusit, jo. No, zapálím se taky. Ale... Nevím, něco mi říká, že QTV co dělá. Asi jo. Teda vlastně. Že mi zvláštně to říkám, ale... Taky tomu vlastně věřím. Ale... Spíš otázka, jestli se jmenos ví, co dělá. To je něco, co můžeme doufat, ale... Ale před Tomem děláme, že je v pohodě. No jasně, samozřejmě. To... Ne, tak jako... To já jsem... Nevím. Zajedno jsem tam nikdy nedal záminku mu nedůvěřovat. Naposled jo. Nepřímou. Ale bylo to poprvé, co se zachoval zvláštně. Nevím. No a co, ještě třeba nebyl ani von, jo, varianty hodně. Ale to před Tomem nesmí říkat. To už mi přijde takový hodně konspirační, že bych se asi ani nezatěžoval. A jako, že to je takový jako... Spiknutí. Tak, ano. A. Výborně. Pěkně. Už mi tohle slovo to někdo vysvětloval. Jo, že to je takový spiknutí. Se nemyslím, že by to... Nic. Kdo jiný než Zermenos. Neměl důvod takhle kontaktovat QT, jo? Jak říkám, věřit tomu chci, ale nevím. Ale jsme zase absolutně na slepým bodě. U toho mistrála jsme víme, kam šel a za kým šel. Spíš mě překvapuje to, že věděl, že tu jsme. To je pravda. To je zvláštní. Na druhou stranu... Krom tebe nás najde asi snadno. Jestli zná lidi v řádu, tak se dalo zjistit, kam jdeme. A naše estráda s barelýma koněma taky asi jen tak jako nezašla, jakože... On to asi jako je problém, není, se člověk snaží trochu, takže... No, kdo ví. No. To je asi pravda. Prostě ráno moudřejší večera, no. Ale radši budu koukat, kdyby něco se prostě dělo. No jasně. A když nic, tak aspoň tady uděláme nějaký dobrý skutek a vymyslíme, co dál. Teď to si nejsem jistý, jestli vůbec je vhodný tady jít po nějakým mýtickým ptákovi, tyjo. Když jsme takhle oslabený už. Až nejdeme po ptákovi, jdeme po jeho peří. To je ta lepší varianta. Můj odhad je, že toho bude mít plný hnízdo. A ve finále vlastně může mít štěstí. Třeba to peří bude prostě někde úplně čirou náhodou najdeme jedno jediný pero. Vypadlý z křídla nebo cokoliv, já nevím. S naším štěstím? Jo, no s naším štěstím... S naším štěstím chodí oprašovat starý peří na copku. To bylo dobrý, co? Jsem pobavil za sebe. Pěkný. Ale kdo ví. No možná se nám podaří najít někoho, kdo to peří třeba sbírá. To víme. Nějaký starý poustevník, žijící v těch horách. Starý druid. Ursorix. V tomhle se žije druid, o kterým je vyprávěl mistrál. Jo.
že to je jeho starý známý. Ale tráví víc času ve zvířeti, než... No prostě je trošku paličatej. No. Ale že je v lese celou dobu, nebo nevím jak dlouho, ale prostě jako... Minimálně co známý strahl, takže když bychom ho našli, tak nám může pomoct možná. To si myslím, že jestli je to starý druid, který žije tady v tom lese, tak to je náš... To je náš typ druida. Jediné, co si pamatoval, to bylo spíš východní část, ale to je tak všechno, prostě. Východní část. Ale máme něco. To je snad blízko k té hoře, kde by měl být ten pták, ne? Od vás je teď jako cesta spíš na západ, k těm horám. Ale jako, k těm horám to nebude daleko, prostě to bude podél lesa a už jako k těm pahorkům dorazíte, takže to není těžký. Mm-hmm. On bude žít zřejmě tady v tom obrovském lese, ten les vlastně vede téměř až k palmě Flóře, že jo? On je spíš jako od severu na jih, že roztáhle. No, přesně, no. Jako, tohle to není takový problém. Ta štěřka. Takže... Můžeme zkusit to? Jo, přijde jako dobrá myšlenka. Třeba se nakonec ten výlet do palmy Flory uděláme, a třeba tam někdo bude vědět, kde by mohl být. Nevím, jestli zvládneme s Tomem. Tak když nastavíme odpověď, tak budeme podle mě na mrtvým bodě. No. Ty nemáš možnost někoho kontaktovat? Já bych to zkusit mohl, ale už s tím debilem nemluvím. Vlastně mám. Já mám vytáhne kámen, který znáš, co viděl, že podobný měl Peter. Mm-hmm. Já mám vlastně Sending Stone od toho kouzelníka z Zadaše. Od Hermida. Kolik je hodin? To jak může být? Máš? Kámen? Mám poznámku, že mám Sending Stone, ale neumím si představit někoho jiného, kdo by mi ho dal. To pro jistotu ještě zkontrolujeme, než to použijem. Takže je pozdě. Určitě bychom ho budili. Určitě je pozdě, no. Určitě kohokoliv bychom... Ale mám napsáno, že mám Sending Stone, nevidím jiný důvod, proč bych se obsal. Taky nedokážu říct, jo? Jako, ale koukneme radši pro jistotu, když máš napsáno od koho je, tak neptáme se, my jsme neudělali nějaký přesně. Teďko ne. Ještě teda něco, co budete chtít tvořit ten večer? Jako za mysl hlavně budeme jako asi jako trávit tu, spíš tak jako... tu hlídku, aby nám ten čas utekl rychleji, no. Mm-hmm. A v jednu chvíli, v té noci, když tak jako trávíte ten čas společně, tak vidíte u jedné z těch louží, jak se naruší hladina. Oba dva se na to trošičku líp zaměříte a oba dva vidíte v noci, tak jasně vidíte, že tam šahá drobná ručka. Jak malýho dítěte, skoro jak jako mimina nebo něčeho podobného. Je celá fialová a má 4 prsty. Takhle šahá do té vody a pak se zvedá nahoru a v tu chvíli mizí. A to, co vidíte z té ruky, je vlastně téměř předloktí. Možná ani to ne. To předloktí bylo vidět v tom nejzaším bodě, kde bylo úplně hluboko. Ale potom se zvedá ta ruka nahoru a mizí. Se odněkaď ozve. Tím pádem hnedka se rozlínu znova ještě Magic Awareness. OK. Chci vidět, že to magicky už je 60 feet. Mhm. Zakouzlíš tadyhleto a na tom místě samotným 60 feet vidíš kruhovej tvar. Ta magie je zřejmě nějaká conjuration, jako vyvolávací, nebo něco podobného. A je to prostě nějaký ovál takovej zvláštní, nebo takový kruh, ze kterého, když teď koukáš, vychází ta ruka. Směrem dolů pod to. A zase v tom mizí. Čiže máš jako kruh? Takovýhle kruh, který visí ve vzduchu. Jako kdyby to byl portál. Jo. A z toho portálu... Jo.
Je to jako kdyby to byl portál, ano, portál je tomu nejblíž. A je to tam ve vzduchu? Jo, visí to ve vzduchu. Slyšíte? Od někač stálky z lesa zřejmě. Jo, takhle, jako... Od někač, no, z lesa se to zřejmě ozývá. Čvachnutí rukou slyším blízka, ale potom z dálky. Jo. Dokážu zeznamenat odkud? Jako asi hoď na perception. Nevidím magicky na takovou vzdálenost počítat. Mm-hmm, přesně. Že to bude jako dál, perception 17. 17. Je to někde jako na protější straně od vás, směrem v lese, ale na úhlopříčku od vás, prostě co nejdál od tebe. Mm-hmm. Evidentně, chápeš. Jo, Antony má asi lepší percepci, ale i tak jako mi to nedochází, takže to není jako... No, já to vidím. Na chvilku jsem zase viděl to moje, vidím tam portál. V tu chvíli, ten portál zmizel. Jo, ty už vlastně nevidíš tak daleko. Ne. Takže v tu chvíli končí to srkání. A šel to od tamtud. A ukázal ten směr, kde jsem slyšel ten zvuk. Dobře. Takže tam něco strčilo ruku do nějakého kruhu, který tady udělal jako teleportoval ruku. Tak moment. Ale bylo to tam. Jo. Tam tím směrem. Asi. A sešlo na sebe neviditelnost, takže zase postupně se mi přeobracejí pláty na té zbroji, zmizím. A... Všichni kam jízdí dneska, nevrůže. Přesně najednou. Já se vrátím. Jo, to ještě. A do tím směrem, který mu se skočíš teda z té stáje a jdeš tím směrem. Blížíš se směrem ke stromům. Hoď na stealth s výhodou. použiju Flash of Genius, k tomu ještě. Je to moc dobrý nápad. A je to tedy 13. 13. OK, blížíš se. Tup, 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 tup. No, pokračuješ. A jakmile seš nějakých 5-7 metrů od toho samotného lesa na nějakou jako vzdálenost tvojí temnovize, se blíží, že už by se jako nahlídnul do toho místa, kam ukázal Brindal, tak jenom slyš, něco běželo lesem nebo šlapalo tam. Tak v tom případě se zatím rozběhnu. OK. Rozbíháš se zatím směrem, běžíš směrem do lesa a koukáš a vždycky slyšíš jenom hoď na perception, jo, tady v tu chvilku. To bude 15. Rozbíháš se směrem zatím a jenom posloucháš vlastně, co se děje a snažíš se jako slyšet, kde to před tebou běží přesně. Ale vlastně v první chvíli hned uslyšíš to běžení a pak se zaposloucháš a nejenom v dálce, zase o nějakých x metrů dál, až slyšíš ty kroky. Jako kdyby se s nějakým krátkou mezerou to od tebe vzdálilo strašně daleko. Jasně. A už jako doběhneš a v tu chvíli cítíš, že se toho test dál strašně daleko, jako můžeš pokračovat, ale skoro tě to tak jako zastaví, že... Bys se potřeboval taky hýbat teda takhle rychle. Chceš pokračovat? Myslím, že bych se potřeboval pohybovat takhle rychle. Jo. Jo, ono to prostě z nějakého důvodu mělo pauzu a pak se to objevilo o 10 metrů dál třeba. OK. Rychle, co chceš dělat? Moje rychlost pohybuje 35. 3, 4. Nepočítej, co chceš dělat? OK, zruším neviditelnost a použiju Kinetic Jump. OK, co to dělá? To mi přidá ještě 10 dalších stop na moment speed, okay. Kde se rozeběhnu ještě rychleji. Zbrojí na overdrive. Jasně, to je nějakých... A pokračuju, prostě sprintuju tak rychle, jak to jde dál. OK, furt ti to utíká. Pořád dál, jo? Někam to dál mezí. Když se tu budeš sledovat ještě chvilku, tak ti to zřejmě uteče z dosahu tvýho sluchu. No, tak v tom případě... Kinetic jump je na minutu. Tak v tom případě to určitě nedoženu. Jak chceš, můžeš to koušet sledovat, jak chceš. Ne, to ne. To jako jestli mi to, jakmile už to neslyším, tak... Jestli chceš zastavit ve chvíli, kdy neslyšíš, tak jako těsně předtím, kdy to neslyšíš, si uvědomíš s tvojí pasivní percepcí, že si takovýhle zvuků v okolí slyšel ještě pár. Ale všechny jsou už dostatečně daleko, rozeběhly se asi do 5 různých směrů. Ale to je jako jediný, prostě pak už to přestáváš slyšet, jako fakt v dálce. No, začnu se, pak se zase vrátím zpátky. OK. Vrátíš se zpátky za Brindalem?
Doufám, že se vrátí dneska, to je dobrý. No, utekli mi. Počkej, utekli? Jakože víc něčeho? Já jsem viděl jenom jednu ruku. Jo, to já slyšel víc zvuků. A co to teda je? No, takhle, vzhledem k tomu, že to je... Moje původní myšlenka toho, že jsou v jiný pláně existence, je špatná. Nejsou. Evidentně jsou fyzický. No, tu ruku jsem viděl, takže... Ale mizela někam tam. No, mizela někam tam a tam ta věc opravdu jako fyzicky byla. Jo. Což znamená, že nepotřebujeme, je nechytíme přímo tady. Přímo sem opravdu nejdou. Tak je to jednoduchý. Já se nechám tady teda zavřít do toho sudu. Nebo do toho, do... Oni si mě tam vezmou a je to tady práska. Jakože bychom je zkusili takhle jako nachytat. Tak já nevím, jestli tak přes takovouhle věc je vidět, ale takže to strkají ruku, tak asi moc ne, ne? Ne, to je dobrá myšlenka, je zajímavý. Tam lehnu, do toho nebo vedle, skočím pod nich. A dostanu, a bude klid. Možná, když bych vás ještě trochu zmenšil. Malinko. Jako jsem malej? Ne, že byste se vešel do... Že bych byl malej. Byl byste malej, abyste se vešel do... Trochu většího kýble. Mm-hmm. Já jsem vás... velký, že jo, jsem nevyšel, vlastně, nepravda. Tak když byste byl menší, když byste byl malej, opravdu, tak byste se třeba vyšel do toho kýble a mohli bychom je takhle jako opravdu nachytat, že by si vás tam jako dobrovolně vzali. Tak máme plán. To by mohlo jít. A kolik je teď? Jakože bude svítat, víš? Po půlnoci, no. Půl hoďka po půlnoci. Jo, to máme ještě celou noc před sebou. A mlíko tam ještě je někde? Pár těch rozlitých loužiček, no. Jakože už, takže už by neměli co brát. No, není, no. Ostatní jako všechno rozstříkaný po okolí. Ale ty loužičky jsou v tomhle blátě. Jo. Takže to spíš necháme teda zítra. Dneska už nemá cenu. No, víš co, ten blesk trefí oblast 2 metrů a prostě jestli to Amerikán vyslal doprostřed toho. On začal to asi dělat, víš, takže nevím. Jo, ale to ještě jako tam nedává. Co zvládnul, to tam nedává. Maká furt, je to. Jenom maká. Frajer. Tak jo, tak asi sedíme dál. Číháme jako minimálně, kdyby cokoliv, ale... Pětek noci, rozjímáte teda, koukáte na to místo, už se žádný podobný nebezpečí, podobný portály nebo něco podobného v noci neobjeví. Zřejmě to, že ty věci byly lovený, že se objevila obrovská bouře z ničeho nic, že se objevil blesk z ničeho nic a pak asi dalších 50. Ať to bylo cokoliv, tak je to odehnalo. Nicméně, v průběhu noci máte ještě možnost přemítat nad tím, jak se v poslední době vám ztrácí společníci a jak budete pokračovat na další pouti. A přemýšlíte, jestli vlastně je to nebezpečný, jak Brindal přemýšlel vydat se někam sám bez dalšího doprovodu. Nicméně to je pro další pokračování až. Tady ukončíme dnešní epizodu. A děkuju vám všem. Jste úžasní. Promiň. Děkujeme vám, že jste se dívali na dnešní epizodu. Vrátíme se zpátky za týden tady v pokračování toho šíleného dobrodružství. Třeba se dozvíme i trošičku víc toho, co se vlastně doopravdy stalo. Na které úrovni? Na několika úrovních, co se stalo. Nicméně teď je mou milou povinností vám doručit tadyhle tu věc. Takže tohleto je gamebook, dámy a pánové, o který jste právě soutěžili tím, že jste napsali Květina do chatu. Jmenuje se Rytíř temného slunce. A my právě teďkon budeme vytahovat jednoho vítěze, takže prosím. Tam tada. A frkni to tu, prosím. No, klidně vrkni ten křik, ano. Křik. A je to dědek Darflat.
dědek Darflat, gratulujeme dětku. Dědku, jako dědek dětkovi gratuluji, pane. A vyhráš tohleto, já ti napíšu, jakmile mi to umožní časové rozmezí, ale velice brzo. Gratulujeme, vy si majitelem tadyhle krásného daru od Veterán Machine. MMO Gamebooku. Doufám, že si ten dárek užiješ. Máme nějaký oznámení takhle na konci, jenom velice v rychlosti? Máme. Věcně shrnu. Podvykřičník, dotazník je dotazník. Teď jsme dohráli ideální příležitost to vyplnit, protože mi tím strašně pomůžete, takže puste se do toho. A to chcete, to máte důležitý. Nový panel na Twitchi, vykřičník artisti, najdete tam příkaz, který vám řekne, podívejte se na panel dolů pod streamem a tam, když se podíváte, tak uvidíte nový panel s odkazy na Instagramy našich skvělých artistů. A když mluvíme o našich artistech, dnes vydali nové téma na týdenní výzvu malování. Tématem je... Ha, skoro jsem vám to řekl, ale vy se radši podívejte na náš Discord, kde to najdete v artce, v roomce Artworky. Oh yeah. Takže děkujeme za tohle, děkujeme za to, že tohle pro nás děláte. A další věc, laminatahu v sobotu nebudou, laminatahu teď už pravidelně bohužel nebudou, ale místo toho se z toho stává nepravidelník, který bude, jak už název napovídá, nepravidelný. Pravidelný, nepravidelný. Přesně tak. Ale můžete se těšit na návrat věčných keců, který nás čeká ne příští týden, ale ten další. Krásně jste řekl. Teď ještě ty musíš něco říct. Já bych chtěla říct, že jste mi dneska moc líbil Jesu Foroplay. Že se mi moc líbil i on a jeho zoufalství. To bylo moc pěkné. Moje zoufalství. Ivon, i Jirka a jeho zoufalství. A my? Přesně. A my? A my? A my, no. A oni? Ivon, no. A o tomhle si pokládáme v Pasčou. Pasčou. Dámy a pánové, děkujeme moc krát, že jste se dívali. Uvidíme se příští víkend tu pokračování tady toho šílenství. A nebo za chvilinku v Pasčou. A nebo v sobotu. Nebo v sobotu. A mějte se, užívejte krásného týdne. Za týden nás tady máte zpátky jako na koni. Pa, pa. Pa, pa. Vždycky. Pa, pa.